Tolky s Tolkienem. Vítejte na Tolkách s tolkínem, na který se dnes spolu s Frodem podíváme k zapovězené tůni. Já jsem Anička a budu vás provázet rádky jednoho z nejoblíbenějších příběhů všech dob, Pána prstenů. Naposledy jsme náš dlouhý výlet končili s pocitem jisté úlevy, protože Faramir se ukázal jako naprostý správňák a mnohem silnější osobnost než náš úbohý Boromir a samovo opilecké fopa tedy nemělo tak vážné následky jako to v rodovo v hůrce. Prsten, pravda, byl sice tentokrát prozrazen naplno, ale kapitán Faramir ho nechce ani vidět, na tož použít. Což nám Tolkien vyložil jako ozvěnu pravé numenorejské krve. Faramir sice při svém vyprávění o Gondoru solidárně používal množné číslo, jako my jsme upadli na moudrosti, my oslavujeme válku a tak dále, ale ve skutečnosti jsme si tím jenom potvrdili, že jeho samotného se to rozhodně netýká. Vlastně se tu opravdu zrcadlí ta hůrka před téměř půl rokem, kdy hobiti udělali průšvih a z brindy je vytáhl pravý důnadan. A tady v Hned Anun se historie opakuje. Je to pro nás teprve druhá blízká zkušenost se skutečným mužem západu, jak bývali. Moudrým, osvíceným, a, tak dále. a v příběhu pána prstenů bývá konec konců zvykem dát si po traumatizujících pasážích na chvíli pauzu někde v bezpečí v přítomnosti moudré a osvícené postavy, která prsten neohrožuje. Naopak ho odmítne a bez děky tak Frodovi dodá sílu pokračovat, nebo víru, že to má smysl a že v tom není úplně sám. Frodo a Sam se navíc dozvěděli mnohé o historii a politice Gondoru a získali tak ještě lepší představu o tom, co všechno vlastně zachraňují. Nejenom životy, ale i poslední vzpomínky na zaslíbený západ, jehož odkaz ve středozemi stále slábne. Poznali statečné muže, kteří dobře tuší, stejně jako hobiti, že šance na úspěch prakticky neexistuje. A přesto jsou odhodlaní do poslední chvíle pokračovat. A hlavně kluci dostali pořádně najíst, což po králících k snídani dělá z dnešního dne takový poznávací výlet s polopenzí, nahony vzdáleným, mnoha dlouhým dnům předtím i potom. A skutečně jde o další checkpoint, jak tomu ráda říkám, protože podobně jako v železném pasu nám jeden den vystačil na téměř tři kapitoly. Začínal na zaniklé starodávné dunadanské silnici, kdy se myšlenka na teplé jídlo teprve rodila v samově hlavě, stále nás vedl glum a naše trio očekávalo klasickou denní pauzu s následujícím nočním pochodem. Místo toho jsme ale nakonec pochodovali už odpoledne a se západem slunce jsme se ocitli v přísně tajném útočišti Henez Anún. Existence gluma byla zdánlivě zapomenuta a spát jsme šli po třech týdnech konečně v bezpečí a relativním pohodlí. A díky tomu všemu působil 7. březen až na tu akci s Ježany opravdu jako taková snová zastávka, téměř v pohádkovém bezčasí. Skutečné okno na západ, na Frodově temné cestě na východ. Na ní jsme mnohé dny přelétli s běžnou zmínkou o tom, že šli a šli a bylo to nepříjemné. Tady v Ithilienu se ale Tolkien vášnivě rozepsal, ten jeden den pořádně nafoukl a nejspíš jen nerad se pak vracel k dalšímu putování, protože to znamenalo znovu dávat pozor na chronologii a propojení s pátou knihou. Jeden takový moment pro něj nastal už v dnešní kapitole, k čemu se ale dostaneme za chvíli. Ještě než vyrazíme, nebudu to tentokrát tolik okecávat, ale opravdu moc děkuju za trpělivost a pochopení, a mrzí mě, že to tak trvalo. Věřila jsem, že tuhle kratší kapitolu zvládnu rychle, ale hlavně že je na světě a že laskavosti každopádně v ničem nezadá s tou Faramirovou a to myslím naprosto upřímně. Celkově mám díky vám z těchto kapitol neskutečně milý pocit právě díky tomu, jak se mi v nich spojil vliv Faramira a vaší podpory. Takže znovu děkuju. Je to pro mě jako jedno velké obětí na dálku a takový pocit bych ze srdce přála každému z vás. Teď ale musíme honem zpátky za spícím Frodem, protože už se zase něco děje. A opravdu se zdá, že přes všechno to bezpečí a pohostinnost mu není souzeno vyspat se v klidu. Přitom tady jsou jinak podmínky ideální. Bílý šum vodopádu, spokojené bříško a teplá postel. Pro hobity momentálně něco naprosto luxusního. Jenomže nejdřív je Faramir nechtěl pustit spát, dokud nepřijde na kloup tomu jejich případu. A teď je zase předčasně budí, tedy Froda. Takže měl chudák jenom ty dvě hodinky ráno, kdy ho upřeným zíráním probudil sam s vývarem. A teď se budí podle všeho v té největší tmě nad ránem, takže zase po pár hodinách, a zírá na něho pro změnu Faramir. Přesně řečeno, sklání se nad ním, což pochopitelně Froda v první chvíli dost vyděsí. <laughs> Pro mě je to, přiznám se, naprostá noční můra. Představa, že se probudím a někdo mi bude stát nad postelí, mě děsí od malička, což s vlastním dítětem jsem se s tím musela smířit. Ale samozřejmě to není ani vzdáleně tak strašidelné, jako když se nad vámi sklání chlap, který je dvakrát větší než vy, neznáte ho ani 24 hodin, a který přitom ví, že máte na krku nejmocnější zbraň světa. Chudák Frodo tedy zahájí nový den strašným leknutím, které ovšem trvá jenom pár vteřin. Faramir ho okamžitě ujistí, že se nemá čeho bát a začne typicky omluvně vysvětlovat, že sice ještě není úplně ráno a nerad Froda ruší ze spánku, ale prý právě zapadá úplněk, tak by se mohl jít podívat. A kromě toho tedy kapitán potřebuje jeho radu v nějaké záležitosti a ačkoliv vylézt z teplých přikrývek a kožešin do chladné tmavé jeskyně, kde už teď nehoří žádné ohně, je samozřejmě poněkud nepříjemné, Frodo bez řečí vezme svůj lorienský pláštík a jde se podívat, co to Faramir zase řeší. Jak on, jakožto hobit, tak trénovaný hraničář Faramir se jistě pohybují velice tiše a do toho naplno hučí vody Henef Anun. Přesto se ovšem za chviličku probudí pan Samvět s náhlým vědomím, že něco není v pořádku. Jeho první pohled samozřejmě míří na Frodovu postel hned vedle a protože je prázdná, je i náš zahradník okamžitě na nohou. Škoda, takové líbezné místo a kluci se oba zrovna tady museli probudit s nepříjemným úlekem. Ani ten samův ale netrvá nijak dlouho, protože záhy spatří u vchodu do jeskyně, který je teď plný bledého měsíčního světla, tmavé obrysy Froda a nějakého muže. A na únos to úplně nevypadá. I tak se ale sám pochopitelně nevrátí do postele a jelikož to teď není žádný lavor, do kterého by mohl vrazit hlavu, aby se probral, vyrazí bez dalšího otálení na další poradu, na kterou ho nikdo nezval. Rychle proběhne mezi radami hraničářů, spících na matracích podél stěn a míří za svým pánem a tajemným mužem ven z jeskyně. Už minulé bylo řečeno, že odsud vedou jenom dvě cesty. Ta, po které jsme přišli, nebo vodopádem do hluboké nádrže s kamennými noži. Takže je jasné, že tentokrát bez zavázaných očí jdeme ven stejnou cestou, kterou sem byli hobiti přineseni včera večer při západu slunce. Je to aspoň hezké, že za ten kratičký pobyt v Henef Anun tu kluci zažili oba západy, protože ten měsíční je rovněž velmi působivý. Jak sam míjí vodní závěs, i v tom spěchu si všimne, že se teď proměnil v oslnivý závoj hedvábí, perel a stříbrných nitek, takže vypadá jako tající rampouchy měsíčního svitu. Bohužel ho ale tentokrát nemá čas obdivovat, protože by mohlo o něco přijít a tak radši rychle pokračuje za Frodem a Faramirem do černé stoupající chodby, plné mnoha vlhkých schodů. Po těch dojdou za nějakou chvíli až na malé odpočívadlo. Do něhož padá trocha světla dlouhou, hlubokou šachtou, kterou sem nakukuje noční nebe. A tady už se vydají směrem, kterým jsme ještě nešli. Jedny schody od to totiž pokračují dál rovně a nahoru, jako takové hlavní schodiště, ale druhé vedou doleva, to znamená směrem k řece, a točí se jako schody ve věži. A právě po těchto točitých schodech naše raní ptáčata stoupají temnou skálou dál a dál, až je najednou znovu obklopí čerstvý vzduch a hluk vody. Ocitli se totiž na vrcholu široké a ploché skály přímo nad vodopádem. Zprava sem přes mnohé kamenné terasy padá ta bystrá říčka, která, jak víme, dříve mizela do jeskyně pod nimi, teď je ale její původní trasa ucpaná a tak se nerušeně řítí strmým náhonem dál do přitesaného kanálu, který je docela úzký a prakticky hladký. Takže se v něm všechna její síla pěkně koncentruje. A přímo nad tímhle důmyslným dílem gondorských vodohospodářů teď s Hobity a Faramirem stojíme. Jenom kousíček vlevo od nás, pak říčka plnou silou padá přes hranu skály a tvoří tak vodopád, který ukrývá vchod do tajného útočiště. Je tedy jasné, že kdybychom přistoupili až k samotnému okraji téhle vyhlídky, uvidíme vodopád v jeho plné výšce i to, co je pod ním. Proto ani nepřekvapí, že tu hraničáři drží hlídky. Jak totiž hobiti záhy zjistí, kousek dál vlevo od nich, přímo nad vodopádem, mlčky stojí jeden muž a upřeně hledí dolů. A jak se později ukáže, tohoto muže už známe. Ale prozatím ještě ho byti s Faramirem zůstávají stát v blízkosti schodů, po nichž sem právě vystoupali. Upozorňuji, že tahle skála nemá žádné zábradlí ani žádnou zítku nebo něco takového. To by tak trochu narušilo kýženou nenápadnost, že? Tudíž ale není divu, že k jejímu okraji zatím nijak nespěchají. Frodo si nejdřív chvíli prohlíží tu rychlou, štíhlou bystřinu, jak se pod ním stáčí a padá do propasti, a pak se rozhlédne kolem. Zdá se, že se blíží úsvit, tedy že právě mý oblíbená hodina na Zgůlu, protože všude vládne, kromě zvuků vody, hluboké ticho a je dost chladno. Zároveň je ale pořád krásně vidět. Dnešní noc je totiž úplně jasná a daleko na západě, jak už avizoval Faramir, právě klesá zahory, kulatý bílý měsíc. V jeho odcházejícím světle se v široké dolině před nimi třpití bledé mlhy, které ukrývají mocný tok Anduiny. A za řekou je vidět černou tmu ve stínu Gondorských hor, z níž se tu a tam zalesknou jejich bílé zasněžené štíty, na které světlo měsíce ještě dosáhne. Je to takový mrazivě krásný a klidný pohled, který nám zase připomíná, jak je Gondor majestátný a krásný. A jak velká škoda by byla, kdyby tohle všechno padlo do trvalého stínu nepřítele. Navíc Frodo, aniž by to věděl, kouká z velké dálky přímo na Pipina s Gandalfem, jak uhání na stínovlasovi domina Styris. K tomu se ale dostaneme za chviličku. Teď, protože je dnešní kapitola dost krátká a měsíc v ní hraje významnou roli. Říkala jsem si, že si konečně povíme příběh o tom, jak a kdy se vůbec měsíc na oblohu dostal a kdo ho vlastně kormidluje. Přenesme se tedy na chvíli na minule tolikrát zmiňovaný západ do země andělských bytostí na kontinentě Aman, tedy do slavného Valinoru. A to konkrétně do náhlého ticha a tmy, které tam zavládly po zničení neméně slavných dvou stromů. Z hostiny na usmířenou se tehdy stala naprostá katastrofa. Místo toho, aby konečně zavládl mír mezi elfy Noldor, kteří byli toho času dost rozhádaní vlivem Melkorových intrik, dospěla tak křehká harmonie v Amanu k definitivnímu konci. O tom, jak Melkor z Ungolian zničili stromy, budu vyprávět o pár kapitol později. Ale už ode mě víte, že záhy na to nastal útmu využili k napadení pevnosti Formenos, kde se tou dobou nacházel noldorský král Finvé, i nepopsatelně cené Silmarily jeho syna. Melkor samozřejmě Finvého zabil, pevnost zničil a Silmarily se spoustou dalších klenotů si triumfálně odnesl do středu země. A jakmile se to dozvěděl Feanor, vynadal Valar do nečinných ignorantů, přísahal krvavou pomstu a v mnohých noldorských elfech vzbudil zbrklou hrdost, která je z různých důvodů přesvědčila ho do země následovat. Nejdřív se ovšem ještě na chvíli vrátili do svého města Tyrionu, kde truchlili nad tmou, která na něj padla, dohadovali se, připravovali a skládali přísahy, které pak vedly k prvnímu zabíjení rodných kvůli lodím a pálení týž lodí na západních přezích Beleriandu. A zatímco seděli všechny tyhle věci a všichni Noldor byli na nohou, Valar seděli jako zaražení na svých trůnech v takzvaném soudném kruhu a v myšlenkách probírali, co dál. Jejich oblíbenec Feanor nevratně propadl zlu, nebo minimálně jisté pošetilosti. Všude byla tma, protože přišly omilované stromy. Noldor na ně byli nespravedlivě naštvaní. Jednoduše Valar byli docela zdrcení. Jakmile se ale potvrdilo, že Noldor skutečně odešli, začalo vedení světa konečně jednat. Na záchranu stromů byly povolány jejich stvořitelky, tedy Javana, bohyně přírody, a Něna Plačící, bohyně soucitu. Ale ani Javanina píseň, ani Něniny slzy nemohly vyléčit smrtelné rány, které stromy utrpěly. Nakonec ovšem jejich snaha nebyla docela marná. Díky nim totiž aspoň umírající Telperion přinesl poslední stříbrný květ a Laurelin zase poslední zlatý plot načež bohužel zahynuli na dobro. No a protože si Valar díky té náhle vzpomněli, že středozemě žije ve tmě celou dobu, rozhodli se, že tentokrát už osvítí celý svět, aby to měl Morgoth co nejtěžší. Nevyrazili za ním, i proto, že se měli brzy probudit lidé a oni nechtěli druhorozeným hned rozbourat svět, jako se to stalo při poslední válce s ním. Ale usoudili, že bude jenom fér jim aspoň posvítit, aby z toho světa vůbec něco měli. Bůh kovář Aule sice odchodem Noldor přišel o značnou část svých žáků, ale pořád měl své majar, mezi něž, jak už víte, patřil i Saruman. I když nevíme jistě, jestli se zrovna tohohle projektu taky účastnil. Nicméně Aule spolu se svými majar vytvořil nádoby na poslední květ Telperionu a poslední plot Laurelinu, které posvětil sám král Valar Manvé. Bylo totiž rozhodnuto, že budou jeho ženou Vardou vyslány na nebesa. A to do oblasti zvané Ilmen, což je místo, kde se vyskytují hvězdy, tedy v podstatě vesmír, i když v Tolkienově světě je tam pořád vzduch. Cic pro běžného smrtelníka nedýchatelný. Nová nebeská světla měla každopádně oblohu křižovat mnohem blíž zemi než vardiny staré hvězdy. A tak je přesvítit. Je v tom zároveň jistá symbolika, protože vzestup slunce a měsíce označuje probuzení lidí a současně počátek úpadku elfů, kteří milují hvězdy. Přičemž právě stříbrný měsíc má uchovávat věčnou vzpomínku na ně. Jejich vlastní věk, kdy tu byli sami s Valar, Enty a přírodou a Melkorem, tedy předlouhé roky hvězd, končí a blíží se první věk slunce. Jako první ovšem vystoupá na nebesa měsíc. kvenísky Isil a po Sindarsku později Ithil, což znamená v původním významu třpit nebo lesk. A ten se tedy skládá z posledního květu stříbrného stromu, aulého nádoby a samozřejmě ducha Majar, který to nebeské plavidlo řídí. A tím se stal dobrovolně jistý Tilion, což byl jeden z lovců Oromého družiny, který si po práci s oblibou chodíval odpočinout do Valinorského lorienu, tedy země snů. Tam pak, pro lovce možná trochu netypicky, dlouze meditoval u líbezných jezírek ve světle stříbrného stromu, tedy Telperionu. Tylion totiž opravdu miloval stříbro, nosil dokonce stříbrný luk a když se pak chystal první východ měsíce, sám Valar prosil, aby ten úkol navěky střežit poslední stříbrný květ svěřili jemu. A tak tedy Isil, řízený Tilionem, poprvé vystoupal na nebesa, na západě samozřejmě, a nad celou Ardou přeplul sedmkrát. Připomínám, zase Arda je v tuhle chvíli plochá a na opačné straně jsou v propasti za vnějším mořem její hluboké kořeny, kde se s žádným osvětlením opravdu nepočítá a zatímco se Tilion sám plavil sem tam hvězdnou oblohou a přitom lehce znervóznil Morgotha a naopak povzbudil Noldor na cestě přes tu smrtonosnou ledovou tříšť Helkarax, bylo dokončeno druhé nebeské plavidlo, které mělo nést poslední plot Zlatého stromu. A pro tento úkol byla vybrána Arien, mnohem mocnější Maja než Tilion, jedna z ohnivých duchů, která se ovšem nenechala už na počátku zlákat Melkorem. Mně z toho tedy vychází, že je to taková sestra balrogů a kdyby jí Melkor svedl na cestí, skončila by právě jako balrog. Což mě fascinuje, ačkoliv samozřejmě ohnivých duchů mohlo být mnohem víc a třeba to tak Tolkien vůbec nemyslel. Ale trošičku doufám, že ano. Pak by ta Gandalfova slova k Balrogovi, že vládne plamenem Anoru, působila ještě o něco víc symbolicky. Každopádně Arien byla vybrána právě proto, že jí, co by ohnivému duchu Majar, tenhle ohromný žár zlatého stromu, respektive jeho plodu, nemohl ublížit. A možná, že se Tilion hlásil do nebeské služby částečně i právě kvůli Arien. jejíž oči byly příliš jasné i pro vznešené elfy, a která prý dřív krůpějemi ze zlatého stromu zalévala květiny v zahradách Vány. No a Vána je jednak mladší sestra Javany, ale hlavně je to manželka Oromého. V jeho službách, jak už víte, Tilion byl. Takže k sobě s Arien měli relativně blízko už ve Valinoru. Rozhodně se do ní ale naprosto zamiloval nejpozději v momentě, kdy vystoupala na oblohu i ona. Odhodila totiž svůj valinorský šat <laughs> Ale zase i po dobu, abychom neměli Tilion za chlípníka, a byla jako nahý plamen strašlivá v plnosti svého jasu. Když poprvé vyšla ze západu jako slunce, nebo likvenýsky anar ohnivě zlatá, Tilion byl zrovna na opačném konci světa, na dalekém východě. Ale Ariani na východu si rozhodně všiml, jako úplně všichni. Nebe totiž zahořelo, ozval se zvuk mnoha vodopádů probudili se lidé a Morgoth se tentokrát už opravdu vyděsil a zalezl se svými služebníky do podzemí. Tenhle nový výdobytek Valarho nesmírně popudil, přestože ani Isil, ani Anar nenesli ani zdaleka takové světlo, jako jejich mateřské stromy. Jejich světlo, nezasažené jeden pavoučice Ungoliant, uchovávali už pouze Sil Marily. Přesto se ale Morgoth, konkrétně ohnivé Arien strašně bál, protože sice býval nejmocnějším duchem Ainur vůbec. Ale tou dobou už dávno roztříštil svou moc do všeho toho zla, co natropil a vytvořil. Takže ani neměl sílu se k Arien přiblížit, natož jí zničit. Zautočil tedy aspoň na měsíc, na něhož poslal duchy stínu. Ty ovšem dokázal Tilion bez problémů zneškodnit, přestože nebyl tak mocný takže se Morgoth musel smířit s tím, že slunce ani měsíc nezničí. Tedy aspoň zatím. Říká se totiž, že v rámci toho Tolkienova Ragnaroku, tedy poslední bitvy bitev a konce světa, Morgoth nakonec zničí i žlutou a bílou tvář, jakým jim láskyplně říká Glum. To ale bude za mnoho, mnoho věků. A tak zatím Tilion a Arien nerušeně plují po nebesích, přičemž Tilion se chová poněkud nedisciplinovaně. Možná i proto mu Noldor říkají rána, což znamená toulavý, zatímco slunce je pro ně vása, ohnivé srdce. <laughs> pro nás to zní docela komicky, rána a váza, <laughs> ale co už. Kam se hrabou na teleporna, že? <laughs> Původně se tedy měsíc a slunce míjely tak jako na úplném začátku, zatímco jeden vycházel na západě, druhý se obracel na východě a vyplouval mu vstříc. Jenomže zamilovaný Tilion se nedokázal držet stanovené dráhy, neustále měnil rychlost plavby a snažil se přiblížit Arien, co to jenom šlo, i když mu plamen Anoru mnohokrát způsobil vážné popáleniny, což má být, prosím, pravý původ těch skvrn na měsíci. Navíc ale přišly stížnosti, že jejich společné světlo v momentě, kdy se míjejí, je prostředozem příliš a že se v neustálém slunečním světle nedá spát. A tak nakonec Varda rozhodla, že se budou radši střídat. Od té doby tedy měl vždycky jeden z nich odpočívat ve Valinoru a pak vyrazit pod Ardu, obeplout její kořeny a výjít tedy na východě. Sice pro samotný Aman to znamenalo těžkou tmavou hodinku v době, kdy slunce vycházelo nad opačným koncem Ardy, ale zase ho měli každý večer přímo doma, když tam na nejzaším západě Arien před svou další nebeskou poutí vždycky chvíli odpočívala v chladné náruči vnějšího moře ovšem nadále zlobil a ve Valinoru se prakticky nezastavoval. Občas se zdržel u kořenů Ardy a nad ní se neukázal vůbec a občas zase vyrazil na nebe, když tam ještě byla Arien. A tak je tomu dodnes. Měsíc a slunce jsou tedy v době pána prstenů na obloze přes 7000 let, po celé tři lidské věky a vystoupali na oblohu, co by znamení úpadku elfů a vzestupu lidí. Což je, jak vidíte, opravdu dlouhý proces, který se nicméně událostmi pána prstenů definitivně uzavírá. Jinak to, že měsíc kormidluje muž a slunce zase žena, není utolkína až tak překvapivé, protože právě tak je tomu v norské mytologii. Možná ještě častěji se s tím ovšem vlivem předskořímské mytologie setkáváme naopak, kdy je slunce rodu mužského a měsíc rodu ženského, což se potom odráží i v některých jazycích. Třeba francouzština má Le Soleil a La Lune. Na druhou stranu ale například Němčina právě vlivem těch germánských mýtů má jako středozem slunce rodu ženského Die zone a měsíc mužského rodu mond. A stejně tak logicky norština, ale třeba i čeština. I když my máme docela pestrý myšmaš, říkáme sice většinou ten měsíc, ale i ta luna. A naše slunce má zase pro změnu rod střední. V angličtině se potom střední rod běžně používá pro slunce i pro měsíc. A mužský nebo ženský se jim obvykle přisuzuje jenom v poezii. V té modernější, ovlivněné francouzštinou, je obvykle měsíc žena. Ovšem ve staré angličtině to bylo naopak, pochopitelně zase díky severskému vlivu. Tolkien se tady nicméně sám nechal trochu zmást, protože původně ve faramirových slovech o měsíci, k nímž se za chvíli dostaneme, použil právě ženský rod. Asi proto, že kapitán mluví tak básnicky a moderní anglická poezie to tak má. Pak to ale rychle změnil, protože si nejspíš vzpomněl, že přece napsal mýtus o jakémsi Tilionovi. Ten měl totiž podle všeho hotový už před Pánem prstenů. Byl totiž součástí budoucího Silmarillionu, který se Tolkien snažil neúspěšně vnutit vydavatelům lačnícím po dalších bestsellerech. A až po jejich odmítnutí napsal první kapitolu Pána prstenů. A jenom pro přesnost to mluvím o roce 37. Takže není divu, že mu to připsaní téhle pasáže, tedy po sedmi letech, kdy se Silmarillionu nevěnoval, samotnému ulítlo. Jeho mýtus o slunci a měsíci se mi každopádně moc líbí. Pochopitelně i právě v tomhle, že ta velká, děsivá a stálá ohnivá síla je žena a muž je tu ten nestálý a nevyzpytatelný, přitahovaný její nesmírnou krásou a mocí. Je to perspektiva při nejmenším osvěžující. Nicméně pro Tolkína představoval měsíc v této fázi pána prstenů, jak už ode mě víte, trochu noční můru. Ačkoliv se opravdu snažil, aby to bylo v tomto směru naprosto realistické a při ruce musel mít neustále kalendář s měsíčními fázemi, stejně nakonec zjistil, že mu to vůbec nesedí. Já už jsem o měsíci mluvila od Velké řeky, myslím, jak Tolkiena potrápil a že mu to občas uteklo. A toto zjevně původně bylo ještě mnohem horší. Právě někdy při psaní těchto a následujících kapitol napsal Tolkien Kristofrovi. Zjistil jsem, že v těch rozhodujících dnech mezi Frodovým útěkem a současnou situací, tedy cestou k Minas Morgul, dělali moje měsíce nemožné věci. Vycházeli v jedné části země a současně zapadali v jiné. A přepisování částí jednotlivých kapitol mi zabralo celé odpoledne. Což tedy mimochodem upřímně obdivuju, když všechno musel hledat a přepisovat ručně teď tedy ale každopádně konečně máme ten úplněk, který od začátku plánoval jako pojítko mezi Frodem a Pipinem. Ostatní ho nejspíš zavnímali taky, ale to si můžeme jenom domýšlet. Aragon teď bez tak nemá čas nad tím příliš rozjímat, protože ho za pár hodin čeká cesta ke stezkám mrtvých. A osmíškově se zase až do příjezdu do šeré brázdy, což bude až za dva dny, tedy devátého večer, nebo jinými slovy za sedm kapitol, nedozvíme prakticky vůbec nic. Jediné, co vám teď o něm můžu prozradit, je, že už druhý den jede s rohanským vojskem přes hory, pomalu, ale téměř bez odpočinku, a většinu času těsně za Theodenem nebo přímo po jeho boku, když to šířka horské cesty dovolí. Spolu s rohanským králem se totiž krátí cestu tím slíbeným zájemným vyprávěním. Pravda, teď, tedy nejspíš na rozdíl od kamarádů, ještě spí. Každopádně ale to dnešní měsíční propojení patří skutečně jen tomu nejstaršímu a nejmladšímu z našich čtyř hobitů, tedy Frodovi s Pipinem. To si Tolkien nechtěl nechat vzít, ačkoliv původně měl Pipin na ten úplně koukat už z Minas Tirith, což by bylo ochlub efektnější, ale ta chronologie... Nakonec je tedy teprve na cestě a k bílému městu se Triskem blíží, což taky znamená, že měsíc zapadá za ním, takže přímo na něj vlastně tak docela nekouká. A kromě toho tráví většinu času v mdlobách. Je to pro něj totiž už třetí noc na stínovlasově hřbetě. Ale za to první, kdy se stane něco skutečně významného. Jak už jsem prozradila minule, gondorské majáky, které nehořely mnoho a mnoho let, totiž právě dneska v noci konečně vzplály. Pippin s tím tedy samozřejmě v knížce nemá nic společného a Denethor zase není takový trouba, aby to bojkotoval. Naopak. Našeho nezletilého hobita každopádně ten náhlý oheň uprostřed temné noci dost vyděsí, protože se objeví chvíli poté, co se zrovna na chvíli probere. A celkem pochopitelně se hned s úzkostí ptá Gandalfa, jestli jsou v Anorienu draci. Čaroděj se ale naštěstí rozhodne, že tentokrát nebude vypínat zbytečně strašit a vysvětlí mu, o co jde. Ono je to totiž docela děsivé samo o sobě. A v zápětí se objeví i další důkaz o tom, že válka skutečně začíná. Kolem nich se totiž najednou neuvěřitelnou rychlostí proženou tmou tři jezdci na koních mířící opačným směrem. A to jsou samozřejmě kondorští poslové vezoucí Theodenovi tzv. Rudý šíp, tedy oficiální žádost o vojenskou pomoc. O historickém významu Rudého šípu si povíme, až ho na vlastní oči uvidíme. Ale jednoduše majáky jsou jako takový obecný alarm nebo Sirény. Neposkytují samozřejmě žádné bližší informace, o jaké nebezpečí jde. Za to poslové s Rudým šípem přináší konkrétní noviny a konkrétní žádost o pomoc. Je to ale pochopitelně o dost pomalejší než majáky, takže rudý šíp se do šeré brázdy dostane, stejně jako Theoden se smíškem, až za dva dny. Každopádně pro roztřeseného pipina je to docela kruté probuzení z už tak neklidných mrákot, ve kterých se, jak jsem říkala, nalezá většinu cesty s Gandalfem. A ten se ho tedy pokusí uklidnit poněkud drsným argumentem, že přece on nemíří do Mordoru, tak jako Frodo, ale do Minas Tirith kde bude tak v bezpečí, jak je v současné situaci možné. Nakonec tomu nasadí korunu prohlášením, že pokud to dopadne špatně, stejně už nebude kde jinde se schovat, čímž Pipinovi na skutečně příliš nepřidá. Nicméně toho záhy znovu přemůže únava a poslední, co si pamatuje, je záblesk vysokých štítů bílých hor ve světle zapadajícího měsíce a myšlenka na to, kde je asi teď Frodovi konec. Jestli už je v Mordoru, nebo někde leží mrtvý. Samozřejmě netuší, že odpověď dostane nečekaně brzy, za pár dní. A už vůbec nemůže tušit, že Frodo se v tuhle chvíli dívá s úplně stejnou myšlenkou na úplně stejné hory, jenom z mnohem větší dálky. Jak tak z Ithilienské skály sleduje majestátní západ měsíce nad Gondorem, ten překrásný odcházející úplněk, tak mu ty pro Pipina vysoké a věčně zasněžené štíty Bílých hor v měsíčním světle připomínají daleké přízračné zuby. A jeho myšlenky náhle zalétnou k jeho bývalým souputníkům. V duchu se ptá, jestli někde v těch obrovitých rozlohách noci stále kráčí nebo spí jeho přátelé, nebo už leží mrtví v mlhovém rubáši. Přičemž on má na rozdíl od Pipina konkrétní důvod k obavám a v té nepříjemné nejistotě bude žít ještě celý měsíc až když bude po všem, zjistí, že kromě nešťastného Boromira přežil nejen celý zbytek společenstva, ale nakonec i Gandalf. Teď ale chudák nedokáže věřit a mít naději. A celý se třese. Nejenom tou bezútěšností, ale taky tím chladným vzduchem končící noci. A samozřejmě vůbec mu není jasné, proč ho Faramir takhle brzy vytrhnul z blaženého zapomnění, které přináší jedině spánek. Teď je celý smutný a určitě znovu nervózní, co se tedy zase děje. Jako obvykle ovšem neřekne nic a chopí se toho místo něj sám, ačkoliv tentokrát se snaží, aby to slyšel jen Frodo. Konstatuje, že pohled je to sice pěkný, ale studí z něho u srdce a o kostech ani nemluvě. Taky by rád věděl, proč jsou tady. A přestože jsem před chvílí vyprávila o tom, co se děje na druhé straně řeky, O majáky v tomhle případě rozhodně nejde, přestože byli hobiti probuzeni shodou okolností ve stejnou chvíli jako Pipin. Ohně majáků, které našeho mladého hobita tak vyděsili, ovšem podle všeho odsud už nejsou vidět, ačkoliv se díváme na stejnou stranu hor. Dělí nás od nich totiž víc než 100 kilometrů. Faramir ovšem samovobručení zaslechne a pochopitelně si neodpustí komentář stran toho, že zrovna jeho nikdo nezval, takže si může stěžovat na nejvýš na svou vlastní ostražitost. Doušek vína to pak ale jistě rychle spraví. A pohled na sličný Ithil, schlížející na své cestě ze středozemě na bílé kadeře staré Mindoluiny podle něj stojí za trochu třesavky. Mindoluina, neboli tyčící se modrá hlava, je nejvýchodnější hora Bílých hor, pod níž samozřejmě stojí minastyry. My už jsme o ní slyšeli od Gandalfa na konci třetí knihy, ale sami si na ní ještě počkáme. Gandalf s Pipinem už se k ní sice rychle blíží, ale my bohužel máme před sebou ještě Kirith Ungol. Každopádně ale pro tenhle pohled prý Faramir Kluky tedy přesněji řečeno Froda, skutečně nebudil. A ať se tedy jdou podívat na pravý důvod. Načeš vykročí až k tmavému okraji skály, bez zábradlí, k tomu mlčenlivému strážnému, a Frodo ho bez váhání následuje. Ne tak sam věd, ten má závratě už takhle, takže se rozhodne, že to nejdůležitější si vlastně klidně nechá ujít. A upřímně vůbec se mu nedivím, protože přestože výšky mi sami o sobě nevadí, tak zírat dolů do tmy z okraje vysoké skály bez zábradlí. A ještě k tomu nedospala bych fakt nechtěla. Ačkoliv pohled je to znovu velmi půvabný. Vodopád Henneth Anun, který teď připomíná hustý bílý závěs, jim totiž přímo pod nohama prudce padá do veliké hloubky ve skalách, kde mocně víří a pění v oválné nádrži, stále částečně osvícené měsícem. Jeho odcházející stříbrné světlo teď míří jako reflektor přímo na místo, kam voda dopadá. A všechno to zúrčení a třpitivé odlesky tvoří spolu s tichem a nehybností právě končící noci opravdu působivý kontrast. Na odlehlé straně té tůně, která už se topí ve stínu, je pak matně vidět úzká výpust, kterou spěněná bystřina s šuměním pospíchá pryč a dál do klidnějších a rovinatějších končin směrem k velké řece. Mimochodem, tahle nenápadná a nepojmenovaná říčka svým způsobem jako by spojovala čtvrtou a šestou knihu. Teď hobity provází už druhý den, od včerejšího rána, kdy za sebe v té nádrži nahoře konečně smily špínu z močálů a putování kolem Mordoru. Dá se tedy vlastně říct, že jejich špína dorazila do Henes Anun i na Kormalenské pole dřív než oni. Právě na Kormalenském poli, které leží přímo nad soutokem naší říčky s Anduinou, hned vedle říčního ostrova Sair Andros, se totiž Frodo a Sam přesně za měsíc probudí z dlouhého ozdravného spánku, do něhož je po jejich návratu z Mordoru uveden náš milovaný a tolik postrádaný chodec. A zatímco o ostrově Sair Andros si budeme povídat už příště, protože právě tam povedou následující Faramirovi kroky, na velkou oslavu na Kormalenském poli si budeme muset ještě dlouho počkat. Mezitím nás ještě obrazně čeká ten prudký vodopád a divoký vír pod ním, než nás klidnější vody odnesou k místu, kde se hobiti probudí do nového života bez úkolů a břemen a kde si budou spolu se všemi znovu nalezenými přáteli užívat dozvuky zvuky EU -katastrofy, která se momentálně jeví jako naprosto nereálná. Tehdy už taky bude samozřejmě glum z příběhu na dobrou venku. Ovšem právě teď se do něj znovu nevyhnutelně vrací. Frodo si totiž brzy všimne jakési malé tmavé postavičky na blížším břehu jezírka, která je ovšem mrknutím oka znovu pryč. Skočí totiž ladnou šipku do černé vody a zmizí v šumících pěnách pod vodopádem což aspoň pro mě taky evokuje glumovo neustálé mizení a objevování se v závěrečné fázi Frodovy cesty, která nás teď bohužel už čeká. Našemu hobitovi je každopádně konečně jasné, proč je vlastně tady. V tu chvíli se taky znovu ozve Faramir, který nám prozradí, že ten mlčenlivý muž, stojící tu celou dobu na stráži, je náš starý známý Anborn, který minule podával poněkud zmatené svědectví o černých veverkách. A krátký rozhovor, který následuje, je potom ten důvod, proč si myslím, že má kapitán z Anborna trochu srandu. Obrátí se na něj totiž s dotazem, co si myslí o tom záhadném tvorovi teď, když ho vidí po druhé. Připadá mu to jako veverka nebo spíš jako ledňáček. A má Anborn nějaké informace o tom, že by se v nočních jezerech temného hvozdu vyskytovali i černí ledňáčci? <laughs> Faramir jistě naráží na skutečnost, že je tohle stvoření podobné ledňáčkovi asi tolik jako ve verce. Má jenom trochu podobné pohyby, což sice značí velkou mrštnost, ale rozhodně to neurčuje živočišný druh. Ovšem Anborn vezme tuhle řečnickou otázku do slova a svědomitě na ní odpoví. Soudí, že pták to nebude, protože to má čtyři končetiny a potápí se to jako člověk, jenom ještě šikovněji. Což je, uznáte, skutečně dedukce hodná nejlepšího zvěda. Dál už ale Anborn může jenom pokládat další otázky. Co to tedy asi tak může být? A zdali pak je to tak, jak to vypadá, že to hledá tajný vchod do jejich skrýše. Což by znamenalo, že byli po letech konečně odhaleni. Anborn má ovšem luk a na obou březích výborné lučištníky, prý skoro tak dobré střelce, jako je on sám takže se nenápadně pochválil. A teď přístačí, aby kapitán zavelel a celou věc rychle vyřeší, takže nám své schopnosti předvede názorně. Upřímně, kdyby předvečeří nemluvil tak zmateně o černých veverkách, tak bych klidně věřila, že jsou s Faramirem domluvení a tenhle rozhovor měl jenom vyprovokovat Froda k nějaké akci. Jasně mu tím totiž vysvětlili situaci. Vetřelec záhádného původu v takové blízkosti tajného útočiště znamená závažné narušení bezpečnosti. A to má jenom jedno řešení. Faramir ale přesto pokyn ke střelbě nedá a místo toho pověří tím rozhodnutím Froda. Což pochopitelně jenom potvrzuje, že minimálně Faramir už dávno ví, o koho jde, aniž by potřeboval znát konkrétní živočišný druh. Konec konců, nebudil by přece Froda pro nic za nic. Kdyby si nebyl prakticky jistý, že jde o toho tajemného třetího společníka, jistě by ho do bezpečnostní politiky hraničářů netahal. A taky, že ho Frodo po krátkém váhání požádá, ať prosím nestřílejí. Sam stojící opodál sice Gluma přímo neviděl, ale nemá nejmenších pochyb, že se tu mluví o něm. A kdyby se prý odvážil, odpověděl by dřív než Frodo hlasitým ano, prosím střílejte což je sice komická vsuvka, ale jenom to zdůrazňuje samovo hluboké zoufalství. Sám by nejspíš gluma zabít nedokázal, i když se rád přesvědčuje o tom, že ano, ale takhle to vyřešit za pomoci třetí strany, to by se mu líbilo. A to je podle mě další přísné zrcadlo nastavené čtenáři. Na první dobrou si možná řekneme, že to od sama není pěkné přát někomu smrt, ale hned v zápětí je fér se zamyslet, jestli nám podobná myšlenka aspoň jednou za život taky nevlezla do hlavy. Není na tom upřímně nic špatného, pokud samozřejmě člověk takovou myšlenku nerealizuje. Naopak je to zase docela lidské. Sam přece ví, že Glum je glumě vrah a je přesvědčený, že se této kariéry rozhodně nevzdal. A protože na rozdíl od Froda víme, že má sám k tomuto názoru pádný důvod, nemůžeme mu mít takové smýšlení úplně za zlé. A navíc, jak nám Faramir záhy vyloží, naděje pro sama v tomto směru stále existuje. Tím, že se Glum rozhodl vstoupit přímo do Henef Anun, totiž prakticky propadl životem. Tohle už není jenom o nepovoleném pytlačení v italienských lesích. Tohle je přestupek, který nelze odpustit. A Faramirovi to upřímně nedává vůbec smysl. Vždyť tím přece to stvoření vychytrali unikalo celý den. Přestože po něm pátrali ti nejlepší lovci, tak s výjimkou Anborna ho nikdo ani nespatřil. A ono si nakonec přijde hrát do jezírka přímo pod jejich oknem. A tuhle otázku řešil i sám Tolkien. Potřeboval samozřejmě, aby gluma takhle načapali, protože to dává Faramirovi další příležitost ukázat, co je zač ale zrovna u tak šikovného a bystrého pátrače, jako je Glum, je opravdu stěží uvěřitelné, že by o hraničářích přímo nad sebou nevěděl. V původní verzi kapitoly tak Frodo vysvětluje, že má sice Glum takzvané noční oči, takže vidí líp za tmy, ale zároveň je dost krátkozraký a vzdálené věci jsou pro něj nejasné. Možná to bylo myšleno i jako pěkná metafora, že je krátkozraký i povahově a nedokáže dobře vyhodnotit dopady svého jednání, nevím. Každopádně se na tom Tolkien trochu zasekl, protože tím pádem by mohl Glum těžko referovat o děsivých tvářích a zlatých ozdobách jižanů, které viděl pochodovat k černé bráně. Zvažoval tedy, že by je nakonec neviděl Glum, ale jeden z hobitů, nebo že by ta jejich sklenatá prohlubeň u Moranon byla blíž k cestě, než nakonec byla. Nicméně ve finále radši vyškrtl tu krátkozrakost. Můžeme se tedy jenom domýšlet, že Gluma mohl zmást hluk vodopádu nebo až příliš velké množství pachů. Ostatně v blízkosti hraničářů a hlavně Froda s Miláškem se evidentně držel celou dobu, takže jich musí mít plný nos. <laughs> Upřímně řečeno, ale právě proto Glum samozřejmě musí vědět, že jsou hraničáři z Hobity někde blízko. Jenom nemá důvod si myslet, že zrovna tohle jezírko je nějak extra hlídané. A kromě toho navíc pořád svítí bílá tvář, což jeho úsudek spíš zatemňuje, než naopak. V neposlední řadě se ale samozřejmě hraničáři umí výborně schovat, to je jejich hlavní devíza. A když po něm nikdo nevystřelil hned, tak Glum nejspíš logicky předpokládá, že tam tedy nikdo není. Faramir si to taky dovede vysvětlit jedině tak, že si to bláznivé stvoření musí myslet, že muži celou noc spí a nedrží žádné hlídky, což zní pro něj úplně absurdně. Frodo ovšem přitaká, že o lidech toho glum skutečně moc neví a tohle útočiště je navíc tak dobře skryté, že o něm opravdu nemusí mít ani tušení. Kromě toho ho sem ale podle Froda láká ještě jiná tužba, tak mocná, že přebíjí i jeho ostražitost. A samozřejmě, že Faramir tohle pochopí úplně stejně jako čtenář. Najednou výrazně stiší hlas a nevěřícně se Froda zeptá, jestli snad to stvoření ví o jeho břemeni. Což mu Frodo bez okolků potvrdí. Nejen, že o něm ví, on ho dokonce po mnoho let nosil sám. A pro jednou můžeme s klidem říct, že tohle Faramir opravdu nečekal nemůže uvěřit, kolik záhad celou tu věc stále opřádá a hned se pro jistotu ujišťuje, že to pochopil správně, že tedy ta bytost dokáže prsten vycítit a pronásleduje Froda právě pro jeho přímě. Na to už ale Frodo odvětí naše oblíbené možná. Ta věc je prý pro tohle stvoření skutečně jeho miláček, Ovšem kapitán to tentokrát nepochopil správně. Frodo totiž neměl na mysli prsten, ale ryby. Glum má zkrátka tak příšerný hlad a tak moc rád čerstvé ryby, že bylo tohle lákadlo silnější než on. A v tom vzrušení mohl snadno přehlédnout let, které varovné signály. Tady opravdu velmi oceňuju tu Frodovu udičku, kterou Faramir spolknul i s navijákem. A náš hobby toho tak mohl přeci jen ještě trochu vykolejit. Tím, že měl příležitost zmínit glumovo spojení s prstenem, tak ho tím svým způsobem vyzdvihl ještě důrazněji nad všechna ta zvířata, k nímž byl dosud připodobňován, a představil ho jako tvora s fascinující historií, což je něco pro Faramira. Teď vidí příklad toho, co v přítomnosti prstenu způsobí slabá vůle, jakou posedlost ta věc vytváří a čemu se Frodo i on sám dokázali vyhnout. Glum se totiž brzy zase objeví a skutečně se chová spíš jako nějaké zvíře. Nejdřív je vidět jenom malou černou hlavu vykukující nad hladinu. Ta ovšem velmi rychle doplave až ke břehu, na který záhy s úžasnou hbitostí vyšplhá stvoření připomínající tentokrát žábu. To se hned dychtivě posadí a bez vteřiny zaváhání začne okusovat jakousi malou stříbřitou věc, kterou si z vody přineslo. Tedy samozřejmě rybišku. Měsíc pořád ještě svítí, ačkoliv k tůni dopadají už jeho poslední paprsky. Ale Glum na tuhle chvíli čekal tak dlouho, že ho tentokrát bílá tvář zjevně nijak neobtěžuje. Faramirovi to pochopitelně najednou připadá až komické, takže se tiše zasměje a prohlásí, že hlad po rybách pravda není tak nebezpečný jako touha po nejtemnější a nejmocnější věci ve středozemi. Na druhou stranu ale ryby z tůně Heneth a nůnoho, taky můžou stát všechno, co má, tedy holý život. To hned potvrdí Anborn, který přispěchá s připomínkou, že za nezvaný příchod na toto místo je podle jejich zákona smrt. Přece, šéfe. <laughs> a on už má toho tvora na mužce, tak by možná mohl konečně začít střílet, když je to jeho zákonná povinnost a tím pádem je to tak jako tak nevyhnutelné. Faramir ho ale vyzve, a ještě počká, protože celá záležitost je mnohem složitější, než si Anborn myslí. Bližší vysvětlení už ale znovu nechá na Frodovi. To on by měl teď předložit argumenty, proč by měli jeho stínového společníka ušetřit. Frodo ale samozřejmě nemůže dost dobře spochybňovat jejich zákony, takže zkusí místo toho zahrát na Faramirovou lidskou stránku. Během včerejška ho stačil poznat dost dobře na to, aby tušil, že pro kapitána bude při rozhodování podstatné pravděpodobně to co pro něho samotného, totiž soucitné chování a Gandalfův příklad. Prohlásí tedy jednoduše, že to stvoření je zubožené a hladové a ke všemu teď ve zcela bezelsné pozici. O svém nebezpečí nemá ani tušení, hraničáři tu pochopitelně nemají žádnou varovnou ceduli, a přestože by se dalo namítnout, že neznalost zákona přece neomlouvá, tak jejich společný známý Mithrandir by byl rozhodně proti tomu, aby teď stříleli. A to ne jenom ze soucitu. I elfům dřív zakázal toho tvora zabít. A i když Frodo takhle venku nemůže otevřeně vykládat o čarodějových důvodech a o tom, že Glum má možná sehrát důležitou roli v prstenové misi, jednoduše Faramirovi přizná, že ho potřebuje. Je totiž svázán s jeho posláním a až do včerejška byl jeho průvodcem. Z toho je kapitán samozřejmě už po druhé v naprostém šoku, protože přiznejme si, Glumova osobnost je skutečně velice kontroverzní a těžko se tak můžeme divit, že to Faramirovi zní naprosto šíleně, že tento inteligentní a obětavý hobit se rozhodl následovat zrovna takového sliského tvora, jakým je Glum ten se mu samozřejmě od začátku nelíbí. A původně nejspíš Froda podezíral z přílišné dobrotivosti, že se zkrátka cestou ujal nějaké zbloudilé, zkažené bytosti, protože má příliš měkké srdce a bylo mu jí zkrátka líto. Ale teď, když je zjevné, že je Glum obeznámen s Frodovým závažným tajemstvím, cítí Faramir povinnost osobně toho tvora konfrontovat a trochu postrašit. Nemůže prý dovolit, aby se tu ten vychytralý tulák v klidu najedl zakázaný chryb a pak svobodně odkráčel, buď aby se později rozhodl znovu připojit k Frodovi, nebo aby ho zajeli z křeti a on jim nedej bože vyklopil všechno, co ví. Možnosti jsou zkrátka jenom dvě. Buď ho zabijí, nebo zajmou, ale v každém případě to musí být rychle, protože utéct jednoduše nesmí a že má Faramir už s Glumem své zkušenosti. Takže upřímně pochybuje, že ho půjde zajmout jinak, než za pomoci dobře mířených šípů. Pořád je ale připraven vít Frodovi stříc, nakolik to půjde. Takže když náš diplomat navrhne, že zkusí ke Glumovi se jít dolů a nějak zařídit, aby se nechal chytit, Faramir bez váhání souhlasí. Nekomentuje Frodu v dodatek, že luky můžou mít stále napjaté, aby mohli zastřelit aspoň jeho, kdyby selhal. Protože to jistě z Frodovy strany vnímá jako šlechetné, ale poněkud zbytečné gesto. Zastřelit poslední naději středozemě by samozřejmě jejich bezpečnostní situaci nijak nepomohlo. Požádá tedy Anborna, aby Froda odvedl na břeh a svůj luk nechal tady. Což může nenápadně naznačovat, že už Frodovi věří víc než svému vlastnímu muži. Ale možná se chce jenom ujistit, že bude mít Anborn pro všechny případy k dispozici obě ruce. Na rozloučenou je ještě napádá a jdou hlavně tiše a zdůrazňuje, že pokud Glum přežije, bude Frodovým velkým dlužníkem, což se taky později bude snažit marně vysvětlit samotnému Glumovi. Je tedy evidentní, že Anbornovi to úplně pochutí není, ale Faramir má obrovskou přirozenou i faktickou autoritu, takže Anborn si jenom něco zabručí a vydá se směrem ke schodům, po kterých jsme sem před chvílí přišli tím pádem s Frodem musí minout sama. Ale o něm v tuhle chvíli není ani zmínka. Asi teď není třeba znovu zdůrazňovat, co si o tom myslí. A zároveň je jasné, že tak jako tak Frodovi ani tentokrát nebude stát v cestě. A my se teď poprvé podíváme k samotnému vchodu do skrytého útočiště, protože Anborn Froda záhy vyvede nahoru po těch druhých rovných schodech, po kterých sem byli hobiti včera večer ještě z šátky přes oči doneseni. Ukáže se, že ústí skalního průchodu je samo o sobě velmi úzké a k tomu kryté hustým křovím. Takže pro někoho, kdo o něm neví, by bylo opravdu prakticky nemožné vchod najít. A jakmile tím hustým křovím tiše projdou, Frodo zjišťuje, že se ocitl na strmém břehu přímo nad jezírkem, na jeho jižní straně, na které naštěstí Glum právě hoduje. Kdyby byl na severním břehu, úplně nevím, jak by se k němu Frodo dostal, protože by někde musel překročit tu říčku ale to je jedno. Froda teď každopádně čeká docela riskantní sestup dolů v téměř naprosté tmě, protože z měsíce už je teď vidět jenom jeho rychle odcházející bledé světlo. A překrásný vodopád jakoby náhle zmatněl a zešednul. Po jeho přepichových odlescích už není ani památky. Anborn ještě na závěr předá Frodovi pár zkušených rad, jako kudy dál a kde si dát pozor. A zároveň upozorňuje, že jsou tu pořád ti lučištníci, i když je Frodo nevidí zjevně považuje za vhodné aspoň trochu napravit kapitánovu nevysvětlitelnou důvěřivost, kterou sám evidentně nezdílí. A tak se Frodo pustí do plazení v glumově stylu, protože to je skutečně na tak příkrém a kluském terénu nejlepší volba. Knižní Henneth Anún opravdu nemá schody až k jezírku, takže Frodo má tímto ranní rozcvičku splněnou. A po nějaké době se dostane už dost blízko na to, aby slyšel Glumův hřejivý monolog. Začíná to tedy opravdu neškodně. Glum má radost z rybišky i z toho, že bílá tvář konečně vyklidila pole, takže může v klidu baštit. To tedy přesněji řečeno nejspíš mluví Smígol, tedy Podles, který pořád dokáže cítit aspoň trochu vděku. Glum, řečený podras, ale v zápětí přispěchá, aby naivního podleza umravnil. Těžko přece můžou jíst v klidu, když zase nevědí, kde je Milášek. Když se na ně špinavci hobitci vykašlali a odešli místo toho s ošklivými lidmi, kteří určitě Miláška ukradnou. Z radosti nad rybiškou je tak mrknutím oka klasická glumová záplava nenávisti a nadávek. A Milušká rybiška tu není od toho, aby si ji užíval, ale aby mu dala dobrý zrak a silné prsty, kterými glum úplně všechny uškrtí, pokud dostane příležitost. To jsou tak záštiplná a jednoznačná slova, že se i Frodo otřese odporem, k čemuž pochopitelně jenom přispívají nechutné zvuky slintavého přežvikování a klokotavého polikání. A po velmi dlouhé době se dozvíme, co se Frodovi ohledně gluma doopravdy honí hlavou. Pořád k němu cítí lítost, což ovšem nic nemění na tom, že si teď celým srdcem přeje nikdy už jeho hlas neslyšet, aby to už navždycky přestalo. Vlastně by stačilo se zase potichu odplížit a poprosit Anborna, ať střílejí. Ten by měl určitě radost a Glum je teď zcela zaujatý rybiškou, takže by se k němu mohli dostat dost blízko a jediná dobrá rána by Froda od jeho hlasu konečně osvobodila a je nesmírně zajímavé a důležité, že jsme se o těchto jeho myšlenkách dozvěděli. Jednak to vrhá trochu lepší světlo na sama, protože tím pádem nepůsobí tak zaujatě, když to ve skutečnosti není zdaleka sám. <laughs> ale jednak to ještě víc zdůrazňuje Frodovu neuvěřitelně silnou vůli a sebekázeň. Nikdy samovin nepřizvukoval, co se nadávek na gluma týká, ale zjevně ne proto, že by s ním zásadně nesouhlasil, ale protože věděl, že přilevat olej do ohně by bylo značně kontraproduktivní. Je zkrátka čestný bez ohledu na své vlastní pocity. Jednoduše ví, že si glum za své služby opravdu zaslouží jeho milosrdenství, bez ohledu na to, že mu slouží hlavně ze strachu. Důležité je, že dosud sloužil dobře a věrně. Role se nám zkrátka zase tak trochu obracejí. Teď je to pro změnu glum, jehož osud závisí na rozhodnutí jeho taktického spojence, který býval a v důsledku vlastně stále je jeho nepřítelem. Dosud to byl Frodo, kdo v sobě musel neustále hledat důvěru ve svého úskočného průvodce. A ten je pravda zatím nesklamal. A tak... Pořád znechucený Frodo sám sobě připomene, že bez gluma by teď se samem zdobili mrtvé močály vlastními svíšiškami, A taky, že Gandalf by s jeho zabitím opravdu nesouhlasil. Čímž je jakékoliv váhání vyřízeno. Chovat se jako Gandalf je totiž jeho nejistější cesta. O nic jiného se opřít nemůže. A tak se po chvíli konečně odhodlá a Glumovi se tiše ohlásí. Osloví ho samozřejmě smí gole a informuje ho, že pán už je tady. Jestli ale čekal načené ještě něcí vítání, jakého jsme byli svědky mnohokrát, tentokrát se spletl. Je slyšet jenom glumův syčivý nádech a tak se Frodo radši rovnou pustí do vysvětlování. Tady jim totiž hrozí velké nebezpečí. Pokud tu lidé gluma najdou, okamžitě ho zabijí. Takže pokud chce žít, musí hned teď za Frodem. Gloom je ale, jak jsme konec konců slyšeli, opravdu uražený a prohlásí, že pánešek se nechoval jako miloušek, když ho nechal samotného a odešel s novými přáteli. Takže teď může pěkně počkat, dokud Smígol nedojí. Vzít si rybu sebou rezolutně odmítne. A tak musí Frodo přistoupit k zoufalému a poněkud dětinskému prohlášení, že když Smígol nepůjde hned, Milášek se bude zlobit. Frodo by ho třeba mohl požádat, aby gol spolknul kost a udávil se. Takže dost hloupostí, protože Milášek čeká. To už samozřejmě zafunguje. Myslím tedy, že by stačilo prsten jenom připomenout, nemusel mu hned vyhrožovat, ale zase je to osvědčený trik, stejně tak zafungovala i ta výhruška, že gluma donutí skočit do propasti. A nutno uznat, že i Gandalf se občas uchýlí k dost drsným hrozbám, když je pod tlakem, což teď Frodo rozhodně je. Glum se každopádně záhy vynoří ze tmy přímo před Frodem, jednu rybu v puse a druhou ještě v ruce, a svému pánovi na uvítanou důkladně očichá obličej. Možná, že dokáže cítit zradu nebo lest, nebo spíš doufá, že to dokáže, s výsledkem je ale zjevně spokojený, protože Frodo je najednou zase miloušek pánešek. Tolkien navíc píše, že Glumovi bledé oči svítí. Nic o zeleném světílku, takže je evidentní, že podles je zpátky. A o to horší je, že ho teď Frodo musí trochu balamutit. Glum totiž předpokládá, že hned vyrazí pryč odsud do lesů. Je na to ideální doba, obě tváře jsou schované a jestliže jsou podle páneška v nebezpečí, tak jistě není času na zbyt. Frodo se ovšem začne podivně vykrucovat. Slibuje sice, že půjdou společně pryč, ale ne hned. Glum totiž ještě stále není v bezpečí a Frodo ho zachrání, pokud mu teď bude důvěřovat. My sice víme, že čistě technicky Frodo říká jen a jen pravdu, ale nedivím se, že Glumovi to zní absolutně nelogicky. Jestliže jsou v nebezpečí, tak přece nedává žádný smysl tady zůstávat a čekat, až je ti zmiňovaní lidé opravdu najdou a navíc si uvědomí, že tu chybí ten bručoun a krobián, tedy sam. To, kdyby nic jiného, je opravdu hodně podezřelé. Sam přece vždycky odmítal opustit Froda byt jenom na krok. Toho se ale právě Frodo chytí a honem vysvětluje, že právě pro sama se teď musí vrátit, bez něj prý nepůjde. A ukáže nahoru k vodopádu, za kterým teď sam v tajné jeskyni skutečně napětě čeká, co bude. Prodo tedy opravdu nelže a těžko by to mohl udělat líp. Nemůže přece Gluma požádat, aby se nechal zajmout. Pravda, mohl být naprosto upřímný a rovnou vysvětlit, co se stalo. Že si Smígol bohužel vybral pro rybaření dost nešťastné místo a pokud se teď pokusí utéct, tak zemře, protože lidé už ho ve skutečnosti mají dávno na mužce. Jenomže se asi docela oprávněně obával, že by v tu chvíli Glum spanikařil a nedej bože se třeba v posledním zoufalství obrátil proti němu a pokusil se zmocnit prstenu. Ale těžko říct, proč zvolil zrovna tenhle přístup, který trochu připomíná jednání se zvířetem nebo malým dítětem, které ještě nerozumí komplexním situacím. Možná to ale vypovídá o tom, jak Frodo Gluma skutečně vnímá, i když se to snaží nedávat najevo. Každopádně má teď ale veliké výčitky svědomí. Kolikrát Glum žádal po něm, aby mu věřil, a vždycky nakonec dostal svému slibu. Nepřichystal Frodovi žádná nepříjemná překvapení. Zatím. My samozřejmě víme, že jedno zásadní ve skutečnosti chystá už posledních pár dní a nejde tedy o reakci na tenhle Frodu v dobře míněný úskok. Ale problém je, že Frodo to neví. On zatím opravdu Gluma viděl jenom v tom lepším světle, takže si teď logicky připadá jako zrádce. Je mu předem jasné, že Glum to pochopí špatně, ne jako záchranu života, ale jako podlý trik. A myslím, že se Frodo odteď bude bez děky cítit jako jeho dlužník, což je v dané situaci velmi nebezpečné. Ale nedá se nic dělat, všichni víme, jak se to vyvrbí, a občasná vzájemná lítost Smígola a Froda na tom bohužel nic nezmění. Jejich vztah je ze svého principu velice křehký. Doposud se vzájemně drží v šachu a takticky popírají své instinkty, jeden závislý na druhém, přičemž je ovšem celou dobu jasné, že jednou to musí bouchnout. Frodo je akorát větší dobrák a tak teď bude mít pro samé výčitky sklon to trochu přehnaně kompenzovat a ještě víc omlouvat a přehlížet glumovo podivné chování. Lidsky je nicméně naprosto pochopitelné, že následující scéna bude velmi nepříjemná pro oba. Frodo navíc glumha znovu docela podezřele vyzve, ať jde první a on poslechne, čímž té své bezbrané důvěřivosti nasadí korunu. A pak už to jde velmi rychle. Glum zachytí nějaký nehobitý pach, v očích se mu rozsvítí zelené světýlko a s plivnutím na Froda zasyčí, že je zlý, úskočný a falešný a hned se mu sápe po krku. To už se ovšem ze tmy vynoří proti ním obrovský stín jménem Anborn a jedním pohybem přimáčkne gluma za zátylek k zemi. Skutečně to připomíná chytání hada, i když ti, na rozdíl od gluma, nejsou slizcí. Právě tady nám totiž Tolkien po dlouhé době připomene, že glum je, stejně jako jeho předchůdce Glip, malá sliská věc. Ovšem velice silná. Anborn s ním tak má co dělat, aby se mu nevysmeknul, protože sebou divoce mrská, kouše a škrábe. A kdyby se ze stínu nevyloupili další dva hraničáři, dost možná by Glum nakonec vyhrál. Takhle je ale jenom víc popudil, takže ho ke klidu vyzývají s výhruškou, že z něho udělají jehelníček, jestli se nepřestane vzpouzet. A Glum nerad musí poslechnout, protože hloupý opravdu není. Přesto ale Faramirovi muži nejsou při jeho svazování úplně něžní. Což, jestli ho i oni slyšeli před chvílí říkat, že je všechny nenávidí a při nejbližší příležitosti je uškrtí, nelze se jim vůbec divit. Ale pro Frodovo citlivé svědomí je to skutečně otřesný okamžik. Začne je úzkostlivě nabádat, ať jsou šetrní, že jejich zajatec nemá zas takovou sílu jako oni a určitě bude klidnější, když se nebude bát, že mu ublíží. Současně se snaží apelovat i na Gluma, ať se nevzpouzí a nebojí. Frodo slibuje, že půjde s ním, nenechá ho v tom a nedovolí, aby se mu něco stalo. To by prý museli zabít i jeho. Jenom ať pánovi důvěřuje. No, asi nepřekvapí, že na Gluma jeho uklidňující řeč teď velký dojem neudělá a důvěřovat pánovi už zjevně nehodlá. Jenom na Froda stekle plivne, načež mu na hlavě přistane pytel a zajatec je potupně odnášen nahoru do jeskyně. Glum už na tohle chování musí být opravdu alergický a citlivý Frodo se teď skutečně cítí naprosto mizerně. Jakmile se taky ocitnou zpátky v jeskyni, hned se s tím svěří Samovi, který ho vítá slovy Dostal jste ho! a určitě v první chvíli znovu bláhově zadoufá v nemožné. Když vidí muže přinášet glumovo rezignované bezvládné tělo, skápí přes hlavu. Nemá pak samozřejmě úplně pochopení pro Frodovo zkroušené lamentování, že takhle to nechtěl a jenom doufá, že to nakonec bude v pořádku. Na což má sam jediný komentář. Kde je tenhle uzlíček neštěstí, tam nebude v pořádku nikdy nic. V angličtině to použije výraz piece of misery, takže uzlíček neštěstí je krásný překlad, i když v něm popravdě vnímám jakousi nevinnost, nebo jak to líp říct, možná kvůli té zdrobnělině. Za to peace of misery mi zní mnohem víc jako urážka, něco jako zoufalá existence, ten, kdo přináší bídu a potíže, spíš než že by se mu co by uzlíčku neštěstí děli. Zkrátka, sam ani v této vypjaté situaci nemá s klumem zlitování. Naopak má co dělat, aby zakryl své zklamání, že ten uzlíček neštěstí pořád žije. Teď je tedy na čase se po několika málo hodinách znovu vrátit do zadního výklenku za závěsem, takové Faramirovy polní kanceláře, kde už pan šéf dávno čeká. Hobitům poručí přinést slibované víno a v zápětí poté pošle Anborna pro zajatce. Tomu pak Anborn až tady ve výklenku sundá kápy a zůstane stát za ním, protože otřesený a dezorientovaný Glum potřebuje chvíli podpírat a pohled na něj je teď ve světle znovu hořící lampy opravdu bezútěšný. Je celý promáčený, silně páchne rybinou, protože taky jednu rybu má pořád ještě v ruce. Svoje řídké vlasy má přilepené na čele jako chaluhy a teče mu z nosu. Obrovská zloba, která mu sálá z očí, teď ovšem vidět není. Tu skrývá za svými těžkými výčky, což je znovu ta charakteristika nedůvěryhodné postavy. A my se s ním teď svým způsobem prostřednictvím Faramira znovu seznamujeme. Takže je logické, že právě jeho nedůvěryhodnost je tu znovu vyzdvižena jako jeho základní rys. Když ale začne kňourat, ať ho rozvážou, že ho to bolí a nic přece neprovedl, je výjimečně zcela upřímný. Opravdu zatím nemá tušení, čím si tohle zasloužil. Tomu ale Faramir záhy objasní. S naprosto kamenou tváří, bez jakékoliv viditelné emoce, mu sdělí, že za prvé jistě už během svého života provedl pár věcí, které by si možná spíš než spoutání zasloužili ještě horší trest, což ovšem naštěstí Faramir soudit nemusí. Nicméně za druhé se dneska v noci odvážel vstoupit na místo, kam vstup znamená smrt. Za ryby z téhle tůně se totiž platí cena nejvyšší. A líbí se mi, že se kapitán nijak nevyžívá v psychickém a už vůbec ne fyzickém týrání a přešel rovnou k věci. A grum taky tu rybu, kterou dosud pořád pevně držel v rukou, okamžitě pustí na zem a prohlásí, že nechce rybišku. <laughs> Asi ale ani sám nedoufá, že to bude stačit. Kapitán mu následně vyloží, že nejde o ryby, ale o zapovězené místo a že byl až dosud ušetřen jenom díky přímluvě tady Froda teď ale musí vetřelec přesvědčit i jeho. V zápětí Gluma zasype salvou otázek na jeho jméno, původ, cestu i povolání. Ale ten se místo odpovědí znovu důkladně ponoří do sebelítosti, jak je jeho zvykem. Mluví teď samozřejmě v množném čísle, jako pod tlakem vždycky, a prohlásí, že jsou ztracení. Nemají jméno, nemají povolání, nemají miláška, nemají vůbec nic, jenom prázdno a hlad. A potom jízlivě dodá, že gondorští muži jsou tak velmi moudří a spravedliví, že za pár ubohých kostatých rybišek pro hladového chudáška žádají smrt. A na to Faramir slyší. Mám z něj pocit, že ho opravdu nejvíc děsí představa, že by se zachoval nespravedlivě. Prohlásí tedy, že moudří skutečně nejsou, ale spravedliví ano. A vyzve Froda, aby Gluma osvobodil z provazu. Pro ten účel mu podá svůj malý nůž, což se ovšem glum vyloží špatně a s vypísknutím padne k zemi. Je to opravdu fascinující sledovat, jak těžko se mu věří, že mu kapitán nelže, že nechystá nějaký trik. Protože pro něj je to samozřejmě naprosto běžný způsob práce. A lhář samozřejmě vždycky bude podezírat ostatní ze A zároveň mu určitě nedává pražádný smysl, proč někdo tak vyvádí kvůli nějakému jezírku. V tomhle je mi gluma opravdu líto, protože život v neustálé paranoje a neschopnosti komukoli věřit musí být skutečně bídný. Pak stačí jenom domělá zrada, aby ho ujistila, že je doopravdy ztracený. Frodo se ho ale znovu pokouší přesvědčit, aby se nebál a důvěřoval mu. Pokud bude odpovídat pravdivě, jenom mu to prospěje a pánešek ho rozhodně nezradí a protože ho zároveň skutečně vysvobodí z pevných pout a postaví zpátky na nohy, působí to věrohodně. Takže glumovská stránka osobnosti zjevně takticky vyklidí pole a nechá dál pracovat politování hodného smíkola. Když si ho Faramir zavolá k sobě a poručí mu, aby se mu podíval přímo do očí a popravdě řekl, jestli tu už někdy byl a jestli zná jméno tohoto místa, Glum neochotně poslechne. Což je velká věc, upřímně řečeno. Zase je hář, neustále něco skrývá a pohled do očí pro něj tedy není nic příjemného a zdaleka neběžného. I on jistě dobře ví, že oči nelžou. A taky sám říkal, jak se bojí jasných očí elfů. Bez pochyby to tedy platí i pro bystré šedé oči důnadanů. Tenhle důnadan je ale přeci jen ještě něco extra. I přesto, že se teď Glum bojí o život, je pro mě docela fascinující, že Faramira okamžitě poslouchá. Většinou se mu musí říkat několikrát a v případě Froda obvykle funguje jenom pohrůžka prstenem. Faramir má ale v sobě takovou autoritu, ne ve svém titulu, ale v povaze, že působí i na Gluma. Jak se dozvíme v páté knize, gondorští o Faramirovi říkají, že umí ovládat lidi i zvířata. A asi na tom bude něco pravdy. Navíc se tu tedy objevuje ten motiv neobvyklého, nečekaného a pro Gluma vlastně nepochopitelného milosrdenství, které Faramirovi dodává téměř královskou auru. Místo, aby Gluma zabil, jak by podle zákona měl, chce slyšet jeho obhajobu. A to musí upřímně děsit nejen Smígola, ale hlavně Gluma. Tenhle člověk mu totiž dává zrádnou šanci mluvit pravdu, kterou navíc zdá se bez problému rozpozná a tak mu tedy Glum i proti své vůli pohlédne do očí. Přičem se zjevně snaží praktikovat nitrobranu, jak nejlíp to dokáže. V jeho vlastních očích totiž prý vyhasne veškeré světlo, že vypadají skoro jako mrtvé. Zatímco kapitán ho propichuje pohledem jasným a upřeným. Působí to skoro jako hypnóza. Všude kolem je nehybné ticho a Glum nejspíš právě pochopil, že se mu Faramir štrachá v mysli. A to není dobré, sice zrovna v otázce možného narušení bezpečnosti mu bez obav může říct pravdu, protože jsem skutečně nepřišel špehovat. Ale pokud by pak měli následovat další otázky, mohl by se velmi snadno ocitnout v další brindě. Moc dlouho tak ten kapitánův spitující pohled samozřejmě nevydrží, skloní hlavu a odezdaně si sedne na zem, kde se ještě chvíli třese. Odpoví ale popravdě, že neví, co to je za místo a vědět to nechce nikdy tu nebyl a nikdy sem už nepůjde. Což skutečně dodrží, protože on jediný se z Mordoru nevrátí. Chudák. Co mě ale zase fascinuje, že Faramir to zpytování gluma okomentuje tak trochu povědomými slovy. Řekne mu, v tvé mysli jsou zamčené dveře a zavřená okna a za nimi temné místnosti. Je to samozřejmě přesně v jeho stylu, to by nebyl Faramir, aby řekl jednoduše, nedá se ti věřit. Ale jestli si pamatujete, velmi podobně mluvil Stromovou s Osarumanovi. O něm našim dvěma mladším hobitům řekl, že jeho tvář připomíná okna v kamenné zdi se zavřenými okenicemi. Je to výborný způsob, jak popsat nezdílnost a nevyspytatelnost, případně skrývání nějakých temných tajemství. Ovšem s tím, že Stromovou nedokázal prohlédnout těmi okenicemi. Faramir je ovšem skutečně důnadan se vším všudy. Stejně jako jeho otec, o čemž se přesvědčíme později, dokáže v lidech výborně číst. Jediným pohledem do glumových očí poznal jeho zrádnou, uzavřenou povahu s množstvím skrytých traumat a tajemství a pochopil, že mu v podstatě není pomoci. Pozotvírat všechny ty dveře a okna a pustit do těch temných místností světlo by trvalo roky a sám glum toho není schopen. Jediné, co se dá dělat, je projevit vlastní dobrou vůli a zůstat přitom stále ostražitý. Faramir tedy nepochybuje, že co se jejich tajného útočiště týká, mluvil teď glum pravdu, ale přemýšlí, jakou přísahu by mohl složit, aby se mu na jejím základě dal opravdu věřit, že se sem nikdy znovu nevrátí a nikomu o tomhle místě neřekne. To už ale za něj vyřeší sám glum. Pánešek prý dobře ví, jaký slib by to měl být, a pokud teď Smígola zachrání, Smígol je připraven znovu složit upřímný slib Miláškovi, že sem nikdy nepřijde a nikdy o tomhle místě nepromluví. A skutečně tenhle svůj slib neadresuje ani Frodovi, ani kapitánovi, ale přímo Prstenu. Faramir sice oficiálně neví, o čem to Glum mluví, ale ve skutečnosti je mu to víc než jasné. Frodo mu už nahoře na skále prozradil, že Glumův miláček je právě prsten prstenů, který po mnoho let sám nosil. A nejpozději teď Faramir naplno pochopil i to, že je to právě prsten, co tohle stvoření k Frodovi poutá a zavazuje. A protože je opravdu moudrý, ačkoliv to o sobě nechce říkat, je mu taky jasné, že tohle může posoudit opravdu jedině další nositel prstenu. Takže se obrátí na Froda, aby se vyjádřil, jestli mu tenhle slib připadá dostatečný. No a Frodo samozřejmě přitaká, že ano. Každopádně nic víc už z gluma stejně nedostanou, takže pokud kapitána neuspokojí tohle, nebude jiná cesta, než uplatnit ten jejich přísný zákon. Frodo ale Glumovi slíbil, že mu nikdo neublíží. A opravdu nerad by byl za zrádce, což Faramir samozřejmě respektuje. Po krátkém zamyšlení proto prohlásí, že tímto předává osud zajatce do rukou Froda, syna Drogova, a je tedy na něm, aby nad ním vynesl rozsudek. V tu chvíli mu ovšem musí Frodo s úctivou úklonou připomenout, že přece kapitán dosud neoznámil, co hodlá udělat s ním, takže Frodo těžko může plánovat osud jiných, když zatím nezná ani svůj vlastní. No a protože ráno už se skutečně blíží, Faramir konečně vynese svůj dlouho odkládaný rozsudek, který se ukáže být naprosto fantastický. Doporučuji porovnat s filmovým Faramirem, který hobity z nějakého důvodu otáhne do skřety zamořeného Osgiliatu, než konečně dostane rozum. Skutečný Faramir ovšem už teď oficiálně prohlašuje, nakolik mu to jeho pozice podřízená vyšší moci dovoluje že Frodo je odteď svobodný po celé Gondorské říši až po její nejzašší starodávné hranice, což je skutečně velký kus světa. Jedinou výjimku bude ovšem představovat tohle místo, kam stále ani on, ani nikdo z jeho souputníků nesmí vstoupit bez pozvání. A tenhle kapitánův výrok bude platit rok a den, načež bude zrušen. Pokud se tedy Frodo do té doby neukáže v Minastirith, a nepředstaví se pánu a správci města. Jestliže tak ale učiní, pak Faramir správce osobně požádá, aby tenhle výnos prodloužil na celoživotní. Zatím tedy ale rok a den bude Frodo i každý, koho vezme pod svou ochranu, pod záštitou Gondoru a Faramirovou ochranou. Tohle je naprosto velkorysé, šlechetné gesto, i když ono gesto právě není úplně to správné slovo. Tohle byl totiž skutečně oficiální rozsudek. Kdyby měl Faramir kladívko, tak by jim určitě bohnul do pultíku. Hlavně, jak už ho známe, tak víme, že jakmile to řekl, tak to platí. A ochranu Faramira a celého Gondoru by si přál asi každý, i když zrovna Frodo z ní zas tak moc mít nebude. Jeho výrokem je ale samozřejmě nadšený, k čemu se záhy dostaneme. Jenom bych se chtěla zastavit u pár zajímavých momentů. Za prvé už samotný úvod, v překladu Faramir prohlásí, že oznámí svůj výrok. Přičemž v angličtině je to I will declare my doom. Což zní jednak o něco efektněji, jak jistě uznáte, ale hlavně je tam pěkný nepřeložitelný dvojsmysl. Doom je totiž skutečně v původním smyslu slova, které opět vychází ze staré angličtiny, něco jako finální rozsudek nebo rozhodnutí, tedy ten výrok. Ale samozřejmě dneska se to převážně používá v neúplně pozitivním smyslu nějaké strašlivé události, smrti nebo nevyhnutelné tragédie, jako krutý osud. Není úplně divu, protože mnoho rozsudků bez pochyby vedlo ke strašlivému osudu pro odsouzeného. A myslím, že Tolkien to slovo používá rád právě pro ten dvojsmysl a ne jenom kvůli jeho archaičnosti. Třeba slavná Mandosova sudba týkající se Noldor, kteří se rozhodli vyrazit do země, Byl to rozsudek, ovšem říká se mu zároveň Mandosovo prokletí, nebo prokletí Noldor, protože byl přísný. No a pro Faramira tenhle jeho rozsudek skutečně velmi snadno může být i ten osudový krok, který povede k nevyhnutelné tragédii. Jak jeho otec za necelé tři dny bystře podotkne, šance, že se prsten nedostane k Sauronovi, je ještě nižší než ten, kdo ho do Mordoru nese. <laughs> On to tedy řekne jinak, ale tahle formulace se mi, myslím, povedla. <laughs> Zkrátka, Faramir sám minule říkal, že jestli se jeho rozhodnutí jakkoliv obrátí proti Gondoru, bude s ním osobně po právu konec. Takže tím, že vyřkl tenhle odvážný výrok, na sebe vzal obrovskou zodpovědnost. Ručí teď nejenom za Froda, ale i za Gluma, což je mu samozřejmě jasné od začátku, i když se to oficiálně oznámí až za chvíli. To bude zase Frodův soudní výrok. <laughs> S tou velkou zodpovědností ale souvisí jeho další použitá slova. To klasické pohádkové do roka a do dne. Faramirův výnos po téhle době zanikne. Nemá totiž pravomoc rozhodovat za celý Gondor na dobu neurčitou. To může evidentně jenom zprávce. Ale lhuta rok a den je zároveň a to nejen v Anglii, součástí tradičního pravidla, které bylo třeba právě v Anglii zrušeno až v roce 1996, že pokud někoho třeba zraníte nebo něco podobného a on zemře víc než rok poté, tak za to nemůžete nést zodpovědnost. Používalo se to skutečně zejména v tomhle případě. Pokud nešťastník nezemřel do roka a do dne počinu, nebyla to podle práva vražda. Možná si říkáte, proč tedy zrovna rok a den, proč jednoduše rok, ale ten jediný den tomu dodává jakousi specifičnost. Když totiž řeknete za rok, může se to brát velmi obecně, jako přibližně za 12 měsíců, za rok touhle dobou. Zatímco řeknete-li rok a den, je hned jasné, že jde o zcela konkrétní lhůtu, která současně zaručuje uplynutí skutečně celého kompletního roku. Je to opravdu univerzální slovní spojení a proto ho taky tak často slyšíme v pohádkách, kdy má hrdina rok a den na prokázání svých kvalit, než se mu něco strašného stane nebo jednoduše přijde o svou šanci. To teď platí v tomto smyslu pro Froda a pro Faramira. To zároveň představuje tu lhůtu, po jejímž uplynutí bude jeho případné pochybení promlčeno. Jinými slovy, pokud tímto rozhodnutím zavraždil Gondor, ale ten nepadne do roka a do dne, pak za to už nenese odpovědnost. On samozřejmě tak nějak tuší, že pokud Gondor padne, tak v rámci následujícího měsíce, takže je to vlastně jenom formalita, která nicméně znovu zdůrazňuje Faramirovu šlechetnost. A taky samozřejmě velmi silnou a spolehlivou intuici. Už jsem dneska zmiňovala, že umí číst v lidech, ale podle všeho má i určitý dar vidění. Možná ne tak silný jako Aragorn a jeho předci, nebo vznešení elfové, ale už jeho prorodký sen napovídá, že je v tomhle zase pravý vysokorodý muž. Při nejmenším je mu jasné, že pokud viděl naději na Frodův úspěch Gandalf, pak by tomu on neměl nijak bránit. Samozřejmě jeho otec to bude vnímat poněkud jinak a dá mu to pořádně sežrat, ale to Faramir prozatím neví. Věřím tedy, že i kdyby to tušil, zachoval by se stejně, ale ve skutečnosti myslím, že až k tomu rozhovoru dojde, bude Faramir pořádně a nepříjemně překvapený. To bychom tedy měli. Faramirův odvážný a moudrý rozsudek, a teď je řada na Frodovi. Ten se ovšem v první řadě kapitánovi hluboce pokloní a hlásí se do jeho služeb, pakliže mají pro někoho tak vysokého a úctyhodného vůbec nějakou cenu. Což je zase takový krásný detail, že všichni naši hobiti skončí ve službách některého z velkých mužů. Samozřejmě až na sama, protože ten už je zadaný. <laughs> naši tři svobodní intelektuálové se ale ve válce o prsten pasují po bok samotných vůdců svobodných království lidí. Smíšek se stane panošem rohanského krále Theodena, Pipin zase vojákem gondorského správce Denethora a Frodo je odteď služebníkem budoucího ithilienského prince Varamira. Upřímně řečeno, možná si už moc domýšlím, ale i tohle mi připadá nesmírně symbolické, protože každý se svým způsobem dá do služeb něčeho, co se nejvíc potřebuje naučit. Theoden vyniká a ještě naplno vynikne svou odvahou. A z naší čtveřice měl od začátku největší problém s vlastním strachem právě smíšek. Aspoň tedy tak nám to bylo prezentováno. Upřímně docela by mě zajímalo, jak by reagoval, kdyby tenkrát na ten puťák do studánek s černými jezdci v patách šel taky, i když to bylo pořád ještě v kraji, kde byl poměrně suverénní. Každopádně ale v následujících dnech se mezi statečnými rohyry naučí víc než za celý předchozí půl rok. Jeho nerozlučný kamarád Pipin se zase u Denethora setká s absolutní vážností, s takovým zosobněným vědomím smrti, nebo jak to líp říct. Nikdo jiný by mu líp nevysvětlil, že někdy je potřeba brát věci i vážně. Pobyt v Gondoru ho tedy naučí, jaké to je vyrůstat a žít ve stínu války a pod tíhou velké zodpovědnosti, místo v bestarostné hojnosti s hromadou příbuzenstva, jako se to poštěstilo jemu. No a Frodo se zase u Faramira setkává s těmi klíčovými vlastnostmi moudrostí a laskavostí, nebo tedy milosrdenstvím. To jsou teď jeho jediné kotvy, které ho drží mimo svět stínů a které nutně potřebuje obzvlášť s ohledem na téměř neustálou přítomnost gluma je už obě tyto vlastnosti jak si schází. No a samozřejmě díky Pipinovi a Frodovi taky de facto dojde vzájemný vztah jejich nových pánů k důležité katarzi, z níž zejde nový a silnější gondorský správce. Bez nich by totiž mezi Denethorem a Faramirem zůstalo mnoho věcí nevyřešených a především by nejspíš za pár dní oba uhořeli. Ale nechám už svých zamyšlení a dáme prostor znovu Glumovi, kterému tahle kapitola primárně patří. Faramir se tedy oficiálně ptá, jestli ho Frodo bere pod svou ochranu a Frodo oficiálně vysloví své ano. To je následováno mohutným povzdechnutím pana Samvěda, které prý rozhodně není způsobené množstvím zdvořilostí. Ty možná můžou nudit čtenáře, ale sam je co by správný hobit plně schvaluje. Ostatně v kraji by si prý taková věc vyžádala ještě větší množství slov i poklon. Jenomže jeho pán teď oficiálně prohlásil, že je zodpovědný za glumu v život i činy. Což samovi připadá jednoduše absurdní. Odteď má jeho pán neprůstřelný argument, proč s nimi glum musí zůstat. S čímž se sám opravdu směřuje jenom velmi těžko. A Faramir v duchu taky, i když zatím ještě dělá, co může, aby mluvil ke glumovi s respektem. Zdůrazňuje mu, že jeho trest smrti stále platí. Ovšem, dokud kráčí s Frodem, nehrozí mu z jejich strany žádné nebezpečí. Jakmile ho ale někdy chytnou samotného, rozsudek bude tentokrát okamžitě vykonán. A kéž ho brzy dostihne smrt, jestliže udělá cokoliv proti Gondoru. To je přísné, ale fér. Není to ani tolik výhruška jako motivace, aby si Froda a Gondoru vážil a neubližoval jim. Faramir nicméně zároveň trvá na tom, že mu teď Glum musí říct, kam hobity vede, když je tedy ten průvodce. A tady je ta otázka, které se Glum už od pohledu do kapitánových očí tak bál. Zarytě mlčí, i když si Faramir několikrát opakuje. A jakmile dojde k pohrůžce, že pokud Glum neodpoví, změní svůj rozsudek, zasáhne radši znovu diplomat Frodo. Vysvětlí, že původně chtěl od Gluma dovést k černé bráně, ale bylo zavřeno, tak mu Glum navrhl stezku údajně nedaleko Minas Ithil. Tady ho Faramir opraví, protože už tisíc let je to Minas Morgul, my jsme o ní sice minule mluvili, ale Frodo s Faramirem dosud nikdy. Takže je to připomínka pro čtenáře, že v případě Izildurova města to není jako tady s Ithilienem, který je sice ve stínu nepřítele, ale pořád je tu docela milo. Morgulské údolí je regulérně prokleté místo, které si své historické jméno už opravdu nezaslouží. Což nám Faramir brzy vyloží důkladněji. Teď ale nechá Froda říct všechno, co ví což je vlastně už jenom to, že ta stezka má bohužel začínat právě u řečeného starodávného města a přicházet hory ve vysoké rozsedlině nad ním. To nicméně Faramirovi jako informace bohatě stačí, protože on, na rozdíl od Froda, zná i jméno tohoto průsmyku. Když ho vysloví, Glumovi ujede krátké zasyčení a začne si něco mumlat. Takže se Faramir pochopitelně obrátí na něj, jako kdyby pro potvrzení, se slovy není to snad jeho jméno? Což je další otázka, na kterou Glum opravdu nechce odpovídat. Nejdřív tedy zkusí zalhat a řekne, že není. Ale pak jako bodnutím věkne a změní svou odpověď na jistě, jistě. Což je fascinující, on jednoduše Faramirovi nemůže lhát. Tohle totiž nebude tím slibem k Miláškovi. Tam se jednalo jenom o Henef Anun. Zdá se mi, že Smígol neboli Podles zkrátka zcela přijal Faramirovu autoritu a nedokáže mu dlouho odporovat. A Glum neboli Podras se schovává, protože se kapitána doopravdy bojí. Má důvod. Tady myslím, že odpověděl jako první právě on, ale rychle si to rozmyslel, aby se mu náhodou nechtěl kapitán dívat znovu do očí. Pochopil, že lepší bude říkat částečnou pravdu a celé téma co nejvíc bagatelizovat. Takže ještě štěstí, že se ho kapitán už znovu nezeptá, co má v plánu, ani ho ohledně Kirith Ungol nebude dál vyslíchat. <laughs> Nebo štěstí samozřejmě v tom smyslu, že gluma v příběhu potřebujeme. Jinak je ale musím přiznat pro mě následující pasáž poněkud náročná, právě ve své lehké nelogičnosti, na což nejsem u na úplně zvyklá. Už právě to, že Glum dal teď jasně najevo, že nechce o své plánované cestě mluvit a Faramir to bez řečí respektuje. Takže k celému tématu Kirith Ungolu máme od Gluma jediné vyjádření, že nějaké jméno mu může být ukradené. Slyšel ho možná jednou v životě a důležité přece je, že se nějak potřebují dostat dovnitř do Mordoru. A nikudy jinudy to nepůjde. Na to ovšem Faramir položí už jenom dvě řečnické otázky. Jak to ví, že jinudy to nejde? A kdo vůbec proskoumal všechny kouty temné říše, aby tohle mohl tvrdit? V tom a v jeho dlouhém zamišleném pohledu na ten náš uzlíček neštěstí je jasně řečeno, že mu nevěří, i když mu Glum vlastně nelhal. Taky těžko může důvěřovat někomu, kdo zdá se výborně zná tajemství Mordorských hor a chová se naprosto podezřele. Ale podrobný výslech by asi zabral moc času a navíc by nejspíš vyžadoval nějaké prvky mučení, což rozhodně není Faramirův styl, kromě toho, že přísahal ochranu Frodovi a potažmo tedy i Glumovi. Skutečně bere to celé tak důsledně, že je ve výsledku ke Glumovi opravdu laskavý. Požádá Anborna, ať ho odvede a hlídá, ale tentokrát zdůrazní, ať s ním zachází jemně. Pak Gluma osloví Smígole, což je na jednu stranu logické, protože on jiné jméno ani nezná, ale běžný muž v podobné situaci by, myslím, řekl maximálně něco jako hej, ty. Ovšem vyslovení pravého jména značí respekt. A na závěr ho jenom varuje, že skákat do vodopádu by případně nebyl dobrý nápad, protože by ho zabili ty ostré skalní zuby. A slušně ho požádá, aby teď odešel a odnesl si svou rybu. Je jasné, že ta ryba jednoduše smrdí a že to všechno je spíš z úcty k Frodovi než k Lumovi samotnému, ale stejně je to od něj hezké. On ho přitom poslal pryč právě proto, aby mu teď mohl pořádně umít, aby o něm mohl mluvit otevřeně. Důvěrně za zataženým závěsem teď Frodovi sdělí, že jeho plán pokračovat s tímhle špatným stvořením je podle jeho názoru velice nemoudrý. V angličtině použije slovo wicked, což znamená vyloženě zlý, jako zlá čarodějnice, wicked witch. A když Frodo trvá na tom, že veskrze zlý glum není, Faramir odvětí zase možná, ale stejně ho podle něj nedovede k ničemu dobrému. Poznal totiž, že ho zloba zžírá jako rakovina a to jeho zlo jenom roste. Rakovina je tedy taky slovo, které bych pánovi prstenů úplně nečekala, ale v originále použije archaické středoanglické canker, což označuje obecně nezastavitelné zhoubné šíření. Dnes tedy většinou v souvislosti s nemocemi rostlin. Ale to je jenom detail. Všichni každopádně víme, že má pravdu. A protože ho to evidentně opravdu hodně zneklidňuje a ví, že de facto před chvílí Gluma sám Frodovi vnutil do ochrany, co by jedinou možnost, jak mu zachránit život, navrhuje teď úpravu svého výnosu. Pokud se s ním teď Frodo rozloučí, kapitán dá Smígolovi průvodní list, neboli postaru Glade, tedy lejstro zajišťující bezpečný průchod a dokonce osobní doprovod na kteroukoliv hranici Gondoru, kterou si vybere. Jinými slovy, zruší jeho trest smrti a ještě ho bezpečně dopraví z válečné zóny, jenom když ho Frodo pro své vlastní dobro propustí. Jenže, Přestože to musí znít i pro Froda docela lákavě, ten dobře ví, že Glum by to nikdy nepřijal. Pronásledoval ho konec konců neúnavně, neskutečnou dálku, už od Morie, takže by i tentokrát jistě šel za ním. Klidně znovu, jako nezvaný stalker. A kromě toho přece Faramir po Frodovi nemůže žádat, aby porušil slib, který Glumovi několikrát dal, že s ním půjde, kam ho povede což po něm čestný Faramir opravdu nežádá, ale upřímně přiznává, že by si to ze srdce přál. Jak totiž moudře konstatuje, radit příteli, ať poruší slib, je pro člověka obvykle snažší, než udělat to sám, zejména pokud víte, že ten slib příteli uškodí. A myslím, že v tomhle je právě Faramir nejvíc obdivuhodný, jak neustále zdůrazňuje vlastní obyčejné lidství. Nedělá se ničím jiným nebo lepším, než je a velice dobře tak zná sám sebe. To je totiž opravdu náročná disciplína, i když to zní trochu jako protimluv. Ale ve skutečnosti, jak víme, právě lidé, kteří dokážou bez problémů přijmout a tedy i přiznat své vlastní chyby, dokážou být potom skutečně laskaví k ostatním. Faramirova vyrovnanost vychází zevnitř. Proto je to tak silná postava a proto je jeho filmová verze tak moc odlišná. Filmový Faramir totiž skutečně nepůsobí jako někdo, kdo si je jistý v kramflecích a je sám se sebou vyrovnaný. Náš knižní Faramir tedy lidsky doufá, že Frodo svůj slib Glumovi poruší, ale jeho rozum a hlavně čest musí potvrdit, že pokud chce Glumít s Frodem, pak ho Frodo skutečně musí snášet což zní trochu vtipně. V angličtině je you must endure him, což je skutečně snášet, ale taky přetrvat. A myslím, že tady Faramir opravdu chtěl říct hlavně něco jako musíš přestát glumovo zlo. I když snášet ho musí taky. A jak víme za začátku kapitoly, i to je pro Froda náročnější, než otevřeně přiznává. Faramir každopádně přesto míní, že zrovna do Kirith Ungolu Frodo jít nemusí. V tom už bere svůj slib možná až příliš vážně. Glum o tom průsmiku stoprocentně ví mnohem víc, než Frodovi řekl, a Faramir jednoduše nechce, aby tam Frodo chodil. Z toho ale může vzejít jenom tatáž diskuze, která probíhá pořád dokola kudy, ale jinudy. A k něčemu převratnému tedy vést nemůže. Pakliže tedy Faramir nemůže říct něco bližšího o té temné hrůze, která tam má číhat. Jenomže ono se právě ukáže, že z nějakého důvodu ani Frodo, ale ani Faramir, jehož syndarština by měla být plyná nebo minimálně na hodně vysoké úrovni, neznají slovo Ungol. Takže dramatické vyzrazení jména další destinace našeho tria neosvětlilo vůbec nic. Kondorští prý už na východ od té starodávné silnice, po které jsme přišli, dávno nechodí, takže ani k horám stínu. A jediným zdrojem informací o nich jsou staré zprávy a pověsti zašlých časů. Padneli ale jméno Kirit Ungol, starci a učenci prý blednou a odmítají mluvit. Zkrátka, nikdo už prý netuší, co ta temná hrůza sídlící v průsmiku, může být. V tomhle případě pravda ani čtenář neví, co znamená ungol. Ale jinak mi to trochu připomíná Harryho Potra a tajemnou komnatu, kde celou knihu dlouze dumají, jakou asi příšeru schoval v podzemí Salazar z Miozel, který má ve znaku hada, stejně jako celá jeho kolej. Připadá mi zkrátka naprosto nelogické, že by nikdo v Gondoru nevěděl, co je to ungol. Ten průsmyk se jmenuje Pavoučí rokle, takže mě tahle pasáž trochu dráždí, i když z hlediska budování atmosféry je to samozřejmě velmi efektní. Teď jsme měli chvíli klídek, takže potřeba se pomalu naladit na další dramata. Když tedy nedojdou k žádnému závratnému poznání ohledně hrozby v průsmyku, pustí se Faramir aspoň do podrobného vykreslení místa, které leží pod ním. Připomíná hrdý původ Minas Ithil, dvojčete Faramirova vlastního města, kterého se bohužel zmocnilo zlo ještě dřív, než se Sauron vrátil do své země. Ve skutečnosti tedy byla Minas Ithil na chvíli dobyta už ve druhém věku, kdy byl zničen Izildurův první bílý strom a sám Izildur s rodinou uprchl na sever schánět pomoc, což pak vyústilo ve válku posledního spojenectví se Sauronem. Pak ale dalších zhruba 16 století fungovala zase pod taktovkou Gondoru jako strážní věž, kterou bohužel oslabil Velký mor a dorazil návrat Černého krále. Faramir tedy vlastními slovy opakuje, co jsme slyšeli už několikrát. Na Zgulové mají být Númenorejci propadlí zlu, oběti prstenů moci, proměněné ve strašlivé přízraky. My tedy víme, že ne všichni pocházeli z Numenoru, minimálně dvojka kamul, který pronásledoval hobity na puťáku, býval východňan. Ale samozřejmě je to tak dávná historie, že zase nemůžeme po Faramirovi chtít naprostou exaktnost. Naopak je fascinující, že je tak dobře informovaný o devíti prstenech, což není úplně běžná znalost. Ale tady se zase projevuje, že Faramir funguje jako ústa Tolkienova. A je taky otázka, nakolik to měl v téhle fázi promyšlené sám Tolkien. Protože víme, že obzvlášť k Nazgulům, čarodějům a dalším oblíbeným tématům se vraceli ještě dlouhé roky po napsání pána prstenů. Zkrátka, Faramir vysvětluje, že těchto devět přízračných vůdců v roce 2000 věku pozbíralo zlé muže, kteří po Sauronově pádu bloudili bez pána a bez domova. A společně Minas Ithil definitivně obsadili. A od té doby je z ní skutečné strašidelné město, tak jak jsou vykreslovány strašidelné nebo prokleté domy. Zdá se být prázdné, ale něco tam je. Ve zřícených zdech teď bydlí beztvarý strach, který naplnil celé údolí rozkladem. Což si už brzy sami ověříme. No a když se Sauron vrátil, devítka přízračných pánů opět zesílila a v loni prý z brány děsu jako devět jezdců, kterým gondorští neměli šanci vzdorovat. O tom už jsme taky mluvili, že minulé léto Sauron napadl o Zgiliath, aby měl zástěrku právě pro výjezd devítky, která ve skutečnosti vyrážela na supertajný hon za prstenem. To bylo taky podle všeho naposledy, kdy si spolu Faramir a Boromir zabojovali, když bránili poslední Ozgriacký most. Tehdy se z Gondoru začaly do Středozemě šířit zvěsti o jezdcích děsivějších než cokoliv jiného a o jejich černém dechu, který pak v hůrce okusil smíšek. Ale to všechno už víme. Faramir jenom nemá tušení, že Frodo má s černými jezdci opravdu bohaté zkušenosti a že navíc od Gluma už ví i o tom, že kolem Minas Morgul nic neprojde nepovšimnuto. Podle Faramira je to tedy sídlo věčně bdícího zla, plné očí bez výček a přízraky se o nich určitě dozvědí, jestli skutečně půjdou kolem. Jenomže přes všechny tyhle dlouhé řeči ve skutečnosti oba pánové vědí, že jinak to opravdu nejde. Faramir tedy zjevně sám Froda přes hory provést nemůže, ani tam podle všeho nikdy nebyl, a není mu schopen nabídnout žádnou rozumnou alternativu. Ale Frodo složil slib radě a tak prostě přes hory musí. Jak věcně říká, buď najde cestu, nebo při jejím hledání zahyne. A kdyby ten slib porušil, tak kam by asi tak s tou prokletou věcí šel? Přece by Faramir nechtěl ve svém vlastním městě něco, co dohnalo jeho bratra k šílenství. Kdyby se totiž prsten dostal do minastyry, kdo ví, jaká temná kouzla by s ní provedlo. Pak by tu snadno mohly být dvě minas morgul, šklebící se na sebe přes mrtvou a hníjící zemi. A to je skutečně hrozná a přitom dost realistická představa. Takže Faramir výjimečně nemá co říct. Samozřejmě ví, že má Frodo pravdu, ale lidský zkrátka nechce, aby šel vstříc smrti nebo utrpení. A je přesvědčený, že ani Mithrandir by mu tuhle cestu nevybral. Takže Frodo konstatuje zjevné a rovněž často opakované, Gandalf tu není, takže si musím poradit sám a moc se nezdržovat. Kdyby ho netlačil čas, tak by třeba mohl Horistínu obejít a zkusit najít cestu z východu přes jižní země ale tahle cesta zní reálně. Nebezpečně, ale ne tak jako černá brána. A ta temná hrozba tam zkrátka buď bude, nebo ne. A času skutečně není na zbyt, protože, jak už víte, majáky vzplály a nás čekají už jenom dva východy slunce, přičemž ten první už každou chvíli. Právě totiž začíná 8. březen což je připomínám den, kdy Aragorn absolvuje stezky mrtvých, kam k nelibosti paní Eovin za chvíli vyrazí. No a 10. března už slunce nevíde. Nastane tma a Mordor vytáhne do války. Temných předzvěstí bitvy na Pelenorských polích si ale dosyta užijeme příště. Tuhle kapitolu uzavírá Tolkien v takovém melancholickém duchu, kdy se Faramir s Frodem oficiálně loučí, ačkoliv spolu ještě za chvíli posnídají, ale závěr musí být trochu efektní. Chopí se toho samozřejmě Faramir, protože on tady pořád něco řeší a nechce nechat kluky na pokoji, ale hlavně se teď čtenář loučí s ním a ne s Frodem, takže máme prakticky poslední příležitost užít si ten závan západu, který Faramir do té temné čtvrté knihy vnesl. Tentokrát tedy nerad uznává, že Frodovi opravdu není jak pomoct nebo poradit. Z jeho slov je patrné, že i on považuje Frodovu misi za sebevražednou. A protože už ví, že zrovna jemu opravdu nemusí nic nalhávat, otevřeně prohlásí, že nedoufá, že ho ještě někdy pod tímto sluncem uvidí. Ale Frodo si může být jist aspoň tím, že ho bude provázet Faramirovo požehnání jemu i celému jeho lidu. A jenom, aby to nevyšumělo, ještě naposled ho varuje před Glumem. Přečetl si v něm totiž, že už se dřív dopustil vraždy. A Frodo by se před ním tedy měl mít zatraceně na pozoru. Samozřejmě zase netuší, že Frodo to všechno už dávno ví. Faramir taky přiznává, že by ho celý ten příběh opravdu zajímal, jak se zrovna tenhle plíživý smígol dostal k prstenu a jak o něj přišel. Ale nehodlá už Froda trápit dalším výslechem. Třeba se nakonec Frodo přece jen vrátí do země živých a budou si s Faramirem někde na sluníčku, opření o zeď, vyprávět své osudy a smát se starým žalům, které právě prožívají. Pak teprve si případně ten příběh o Smígolovi nechá vyprávět. Do té doby, anebo do nějakého jiného času, kam vidoucí kameny Númenoru nedohlédnou, dává Frodovi své zbohem. Nakonec se mu ještě hluboce pokloní a hobity ve výklenku opustí. Líbí se mi, že prakticky na poslední chvíli nám Tolkien nenápadně připomněl palantýry. O jejich existenci jsme se s Pipinem poněkud neplánovaně dozvěděli až na konci třetí knihy. Zatímco tady Frodo se samem samozřejmě nemají zatím ani tušení, co by ty vidoucí kameny Númenoru mohly být zač. U Faramira ovšem není žádným překvapením, že jen tak mezi řečí zmíní něco z pradávné historie. A hobiti nemají sebe menší důvod se zrovna nad tímhle pozastavovat. A pokud to v některém z nich vzbudilo nějakou zvědavost, i tohle musí každopádně počkat až na ten případný rozhovor na sluníčku. Mimo jiné i v tomhle je ale Faramir zcela unikátní postava. Jako jediný totiž fyzicky propojuje obě dějové linky, nebo chcete-li oba břehy Anduiny. O tom, která se dostane zpátky na ten západní a vstoupí do děje páté knihy, o tom si povyprávíme příště. Dnešní výlet byl věnovaný sice oficiálně Glumovi a jeho opětovnému zapojení do příběhu, ale jak už teď víme, ve skutečnosti byla tahle mini zápletka a hlavně prostředek, jak ještě líp poznat Faramira. Teď si tedy vypůjčím slova své oblíbené plagiátorky J.K. Rowling, <laughs> což, prosím vás, říkám s velkou nadsázkou. Tolkien si taky půjčoval nápady, kde mohl, takže jí to ani v nejmenším nemám za zlé. Ale chci tu citovat právě proto, že krásně formulovala myšlenku vyznívající z té naší dnešní kapitoly. Pokud chceš vědět, jaký někdo doopravdy je, Všimni si, jak se chová ke svým podřízeným a ne k sobě rovným. V originále je inferiors a je tím pochopitelně myšleno, jak se člověk chová obecně k níže postaveným, ne nutně ke svým zaměstnancům. A není to samozřejmě zdaleka nová myšlenka, jenom v tom Harry by mi nějak obzvlášť utkvěla. Lámala jsem si hlavu, jestli i Tolkien má nějaký podobný citát a prosím, pokud o něm víte, opravdu ocením, když se podělíte. Každopádně ale touhle kapitolou to vystihl, myslím, úplně dokonale. Stejně jako Frodo a Gandalf, i Faramir přistupoval ke Glumovi rovně, až laskavě. Přestože je to ten uzíček neštěstí a zášti a taky v neposlední řadě vrah. Zároveň ale, tak jako sam, není Faramir ani zdaleka lehkomyslný nebo naivní, co se týká Glumovy povahy. Přestože právo na život ctí víc než téměř kdokoliv jiný, nijak mu to nebrání pojmenovat věci pravými jmény. A teď opravdu nemluvím jenom o konečně jmenovaném Kiris Ungolu. Působí zkrátka jako až neskutečně moudrý a objektivní mladý muž. A ta jeho nezaujatost dává člověku pocit bezpečí a opravdu silně připomíná Gandalfa. Faramir dovede být přísný, ale po celou dobu je znát, že si to nijak neužívá. Jednoduše dělá, co musí a ani ochlup navíc. A mimochodem, myslím, že zcela záměrně se nám tu dneska tak trochu zrcadlila scéna s palantýrem, kdy Gandalf potom tom průšvihu přikázal Pipinovi, aby se mu podíval do očí. A po chvíli soustředěného zkoumání tehdy prohlásil, že v Pipinových očích není žádná lež. Stejně tak Faramir minule při Frodově výslechu poznal, že mu taky nelže, jenom něco málo tají. Co by upřímný a čestný člověk jednoduše pohledem do Frodových očí poznal, že Frodo je právě tak upřímný a čestný jako on. Ovšem, tentokrát v případě Gluma byl samozřejmě výsledek toho pohledu do očí naopak neuspokojivý a Faramir se o to neváhal férově podělit. Co je ale úplně nejdůležitější, Frodovi nic nevnucoval, netrval na tom, aby ho poslechl. Není totiž natolik arrogantní, aby si myslel, že je nějak extra moudrý nebo mocný, jak už víme. A na rozdíl od většiny si dobře uvědomuje, že skutečně ani ti nejmoudřejší nedokážou dohlednout do všech konců. Spokojil se s tím, že řekl Frodovi všechno, co měl na srdci. A plně respektuje jeho rozhodnutí, které se jemu osobně úplně nezamlouvá. A myslím, že taky to je vůbec nejzásadnější poselství dnešní kapitoly. Přestože Faramir ví, že Frodo s nejvyšší pravděpodobností zahyne a prsten se tak může brzy snadno dostat ke svému skutečnému pánovi, jak mnohokrát opakoval jeho bratr a jak zdůrazní i jeho otec, nebrání mu odejít. A ačkoliv ho pravda pouští nerad, je to proto, že se bojí o něj a ne důsledků možné ztráty prstenu. Přitom jemu ani nikdo nemusel vysvětlovat, proč prsten nemůžou použít. Jeho by to totiž, jak jsme zjistili, ani nenapadlo. Jestliže totiž Faramir po něčem touží, pak se mi zdá, že by se rád vrátil v čase. Že by si přál, aby se dala odestát různá historická pochybení a aby měl Gondor zase svou moudrost a krále, který, stejně jako on, hledí směrem k západu. Jelikož ale vrátit čas není možné ani ve středozemi, nemá mu prsten co lákavého nabídnout. Hlavně je ale schopný přijmout nepříjemnou skutečnost. Neutíká před ní a neočekává, že všechno bude tak, jak si on sám představuje. Je to prostě čarodějův učeň, jak se patří. Vidí hodnotu v samotném Frodovi a té chabé naději na úspěch a neupíná se na zdánlivě snadná řešení. Zásadní pro něj je, aby tenhle skromný hrdina a spasitel netrpěl víc, než je nutné. A aby si nemusel dělat zbytečné starosti navíc. Zkrátka bylo opravdu hřejivé potkat takový kousíček od Mordoru a po všech těch hrůzách prvních kapitol Gandalfovskou postavu. Nebo Stromovousovskou. Vážně mi totiž připomíná i našeho nejstaršího Enta. I když Stromovousova nezaujatost je samozřejmě na ještě vyšší úrovni a naopak zase trochu postrádá to pevné propojení se západem, které do příběhu vnáší Gandalf, Eldar a Dunadani. U Faramira je každopádně propojení klíčové slovo, protože nebýt jeho setkání s Frodem, Gandalf by následně neměl ani představu, kde je mu konec. A Frodo by zase přišel o zásadní povzbuzení. Ne tedy, že by vyjádření pochybností, že se se svojimi se vrátí živý, bylo samo o sobě nějak zvlášť povzbudivé, ale ujistil ho v tom, že jedná správně, že v něj věří a zároveň mu důvěřuje. A řekněme si upřímně, toho se Frodovi od Gluma, ale vlastně ani od sama, úplně nedostává. Příště už se ale bohužel budeme muset znovu smířit s výhradní společností našeho nepříliš harmonického tria. A po Faramirovi z vyprávění brzy zmizí i naše ohnivá Arien. Ithilienská odbočka se chýlí ke konci a do další chmurné a temné etapy zbývá už jenom jedna krátká předělová kapitola, během níž štolkín hobity konečně dostane na křižovatku. Než se k ní ovšem kluci skutečně vypraví, my musíme středozem bohužel zase na chvíli opustit. Děkuji moc i za tenhle kratší výlet, doufám, že jste si ho užili a že se za 14 dní sejdeme v plném počtu znovu na stejném místě. Děkuji i za všechna sdílení, že povědomí o našich toulkách šíříte dál, i za všechny krásné zprávy a ohlasy. A už se moc těším na naši další společnou výpravu. A do té doby se prosím všichni opatrujte a na márie.